Jdeme pokračovat ve hře Return to Monkey Island. A dáme si teda poslední save, co by mělo být toho 21.3. Do you remember where we were? Pamatujete si, kde jsme byli? Tak trošku mi to připomeň. Kind of, but remind me a little. Okay. Captain Madison and her friends betrayed me before I could betray them, and they kicked me off a cliff, Ano. which hurt. But I had the true map at last, and now I knew that the secret of Monkey Island had been in the voodoo shop on Melee Island all along. And Elaine arrived just at the right time to help me get there. We were about to fix up my old ship, the Sea Monkey, and sail to Melee together. Ano, my jsme vlastně skončili tak, že nás skopli z toho útesu. A přišla tam za námi naše žena a máme tady Murie a máme tady ten návod na to, jak opravit naší loď. Takže paráda. Ne, já už si koupil dalších 50 balíčků. A můžeš skončit kdykoliv chceš, že jo? Tak samozřejmě zdravím v chatu. Děkujeme, Faxime. Aspoň se mám na co dívat, když už jsem si dovařil večeři. Dobrou chuť, co máš dobrýho? Říkal jsi to? Psal jsi to? Teď jsem zmatená. Můžu dát pauzu od DDD a tady se dobře připravím na klidný spánek. Vítej. To je otec se synem. Ano. Pochopitelně, ale zatím se mi přestat nechce. Jo, to znám. Tak tady máme tu knihu. A my si ji vezmeme. A vezmeme Murie. I don't relish the idea of being with you, but I guess it beats spending the next 100 years on this stump. Maybe. Wait, not the pocket. Tak a půjdeme k té lodi. A půjdeme opravit tu loď. Dej si závod s Elaine na loď. My jsme tady a Elaine je tady. No tak ono už je tam. To byl teda závod. Slowpoke, you had a head start. Měla hodně velký náskok, když jsem to tak viděla. Ahoj, Sime, krásný večer. Tak. Ona má teda limetku. Should we get started? Ready when you are. Takže jsme ready. Neměla bych si to možná přečíst. Ale můžeme se podívat tady na tu mapu a víme, že to je v tom obchodě. Ano, to už nám předtím řekli. A teďka, když bych si chtěla přečíst tohle. A já bych si chtěla projít, to nejde? Dobře. Tak like it was written just for me. How's it going in there, Murray? I don't know what you're planning now, but I'm going to see you burn for it. Tak, ale už jich mám tolik dvakrát, že bych si mohl pořídit i druhé album na to. To můžeš prodat, ne? Nebude to hodnotný. Should we get started? Ready when you are. No tak já už jsem si řekla. The age-old battle of rock versus people repair ships all the time. How hard could it be? Oprav loď. Dobře. Tak, šup. Jo, návodek z IKEA, už to tam vidím. Well, we did what we could with the materials at hand. I love it. It oozes nostalgia. Among other things, you steer, I'll bail. Jak tam dal ten list na tu plachtu. Co máme? Takže jo, jsme ve čtvrtý části. Věci se trošku zkomplikovaly. Ano. Dneska mám nějakou ptavou náladu, takže čekejte blbé otázky typu, jakože ta lebka mluví a kdo je ta ženská. To se odehrává na ostrově, ano. A dívej, jak se jim postupně rozpadá loď. A ta lebka mluví, no, je to očarovaná lebka a ta ženská je jeho žena. Oh my goodness, look at the damage. Kuchař I've brečí. got to talk to Carla about organizing earthquake relief. You're not coming to the voodoo shop? Well, of course I want to, but this is a crisis. There'll be other damage. I have to help. Well, I'll want to hear all about it later. Jo. A ono totiž bylo takový velký zemětřesení, to je vlastně pravda. 5 klíčů se bude hledat. Je to dost možný, protože to vypadalo, že tam máme nějaký klíče. Tak pojďme si promluvit s naším kuchařem. I was too busy running for my life. You saved the cookbook. Yes, I saved the cookbook. The ceiling was collapsing, the building was on fire, people running everywhere, and I saved the cookbook. Super! You're welcome. How come
you're still here. The bar is half collapsed and slightly on fire. Not done with my drink. Aha, ještě nedopil. Co to What are you pije? drinking? Soda with a twist of avocado. It might be a Boy. little fizzy for your grog palates. Oh, sounds exotic. Takový smutý. Tak se pojďme podívat na jiné škody. Další škody tady ve městečku. 5, jo, je to lepší než Skull and Bones. Mezitím na půl cesty na ostrov Milí. Jo, ti dva, teda ty piráti a ti kapitáni spolu bojovali. Navzájem se potopili, že jo, to bylo cool. The secret will be ours. I've been searching for the secret since before you were born. That's exactly my point. Finding the secret is a young pirate's game. Years of experience and me relentless drive will ensure the secret be mine. Only if you don't have a heart attack first. Ha! Last chance to give it up. Then we obliterate you. Get off my ocean! Podle hlasu to byla pirátka. Jo. Jdou ke dnu. I'm impressed by your crosswind ramming technique. I'll have to add that to my book. My crew is quite skilled when given the right motivation. Takže si dají I'm dokupit, still co? worried about Threepwood. He shows up in the most unexpected ways. We don't have to worry about Threepwood anymore. I left him broken and near death at the bottom of a cliff. His eye was pussing up and bone was protruding from his leg. Animals have probably already scattered his limbs from one end of the island to the Vypadlo mu other. oko. So it's agreed. We stop fighting each other and we join forces to find the secret. Agreed. No funny stuff. We split the secret. Teammates. Jo. Jasný, takže ano. A podle hlasu to byla pirátka. Jak se mám? Mám se skvěle, Sime? Tak, doufám, že teďka doufám, že jsem nikomu nic nepřeskočila, fakt. Doufám. Moc omlouvám. Someone defaced Elaine's scurvy flyer. Tak, někdo znehodnotil. Ano, naházel na to Rojčota. Tak, pojďme do toho. Property foreclosed by order of Madison Enterprises. Tak pojďme sem. Am I too late? Was LeChuck here? Did Madison come? Did they get it? Where's the secret? Tady. Potřebujeme 5 klíčů. Co se What happened to your stalo? cauldron? I sold it to a soup shop on another island. They didn't mind the magic spell residue. A to je všechno? Postav se jí? You've had it all this time. I possess little and much. To what are you referring? Don't play dumb with me. I have the map. The secret of Monkey Island is here. What is it you wish to know? Můžeš mi číst myšlenky. Kde je tajemství? Je to v tom velkém trezoru u It's in dveří, that big že? safe by the door, right? Yes. Víme, že to tam je. Kde jsou klíče Where are od the keys to trezoru? the safe? I'd like to get it open as soon as possible. I am prevented from helping you with the keys. S klíči ti nemohu pomoci. But there is one close by who knows much. How do I find him? Her. And she will find you. How do you know that? She is outside the shop. To bude ta paní s těma klíčema. A tak super, on má tolik otázek, že já už se nemusím ptát. Jo, má hrozně moc otázek, to je pravda. A až mi přijde instinkt, tak tě mám na Instagramu označit nebo ti poslat do zprávy. Jestli to budeš dávat na Instagram, klidně mě označ. Jestli ti to bude chutnat. Jsem zvědavá na vaše reakce, jestli vám bude tady ten ostružinový chutnat, pokud jste si ho koupili. Proč jsi vzdala to tajemství? Jak si to přede mnou mohla tajit? Byl tu lečák nebo kapitánka Madison? How could you keep this a secret from me? Nezeptal se You knew I určitě, was že jo? looking for it. It is not a secret from you, Guybrush Threepwood. It is a secret. Full stop. I am bound by an agreement. Aha. A contract. Signed Krví in podepsaná blood. smlouva. With gruesome punishments for disclosure.
some kind of a voodoo thing? No. Tak, proč Why did jsi se you take the vzdala secret? tajemství? Doesn't it belong on Monkey Island? I have taken nothing. The safe Nevzdala, came to vzala. me as you see it and belongs to someone else. A I komu? accepted a fee and cast a spell upon it to prevent it being moved. That is all. Kdo? LeChuck Ne, or Captain dělal Madison kdo been here? vlastní ten trezor. No. That's weird. They were way ahead of me. Sometimes it's better to have two enemies than one. But you Jo. should not waste time. Tak, kdo vlastní owns ten the safe? trezor? Alas, there are forces which prevent me from revealing the true owner. Dobře, tak I might have more pro questions teď for asi you later. stačí. I might have answers, but I make no promises. Dám ti recenzi. Super. Já jsem dneska výborně, tak to ráda slyším, Simem. To ráda slyším. Jinak vítám všechny nově příchozí, krásný večer. Ah! You found the secret. You are a spark among fallen leaves. Aha, tak to je ta babka, co byla v tom okně. Jsem docela nadšený. Tajemství? Jaké tajemství? Nic nepřiznám. Počítá se to jako nalezený, pokud je zapečetěný v trezoru. Did everybody already know about this but me? Not at all. Precious few have the smarts and the patience to decipher the clues and find the secret. I am Widerling Bones. Whitey. Like you, the hunt for the secret consumes me. Like you, I know where the secret lies, but lack the means to open the safe. You must have many questions. Jo, jak otevřu trezor, Dobrý, máme prostě spoustu otázek, dráčku. Úplně ideální otázky, že jo? Hauty, krásný večer a ten trezor je můj. Až to odemkneš, tak mi prosím dones ten poklad. Děkuji, Vločko. Krásný večer. Ahojky. Tak, jak otevřu trezor? Budeme netrpěliví. 5 locks, 5 keys. Golden keys. Hidden long ago. Jak What vypadají do ty the golden klíče? keys look like? They're gold. It's just paint, but they look nice. Where Kde can I najdu? find the golden keys? Most are found already. Got one myself. Old Mrs. Smith had one before she died, and Bella Fisher too. Also, Takže máme I 3. heard one was found on Bermuda. That's only 4. One more 4. was supposed to be hidden on Terror Island. Teroru. Has never been found. Takže máme Hang on, writing all this všechny down on kromě my jednoho. to-do list. This doesn't sound so hard. A lot of people don't come back from Terror Island. Also, Bella Fisher sank out at sea and nobody knows where. Took her key with her. Oh. Můžu si vzít tvůj klíč? Proč je v trezoru, proč je tak si v trezoru místo na Opečním ostrově? Mohla bys opakovat, co jsi řekla o tom, kdo má všechny klíče? Jak to, že jsem o tom předtím nic neslyšel? Tak, můžu si Can vzít I tvůj borrow the key klíč? you have, just to try it out? Not so fast, bright boy. Whitey Bones is not such an easy mark. You prove yourself. Get some skin in the game. Find me when you've got more keys than I do, and maybe I talk partnership. Dobře, takže musíme minimálně 2 klíče, aby nám dala ten její. No See you dobře. around, Whitey. I've got keys to track down. Okay, bright boy. But you watch your step. There is a curse. The keys are protected by a terrible curse. Beware. Vypadá strašidelně. curse? Really? No. I mean, yes, she did say that, but she was just being dramatic. Whitey likes to make a big exit. Well, one thing's for sure. I don't know how to get to either of those islands she mentioned. I'd better get a good sea map right away. Jo. A mapy dělá náš kamarád. Předevčírem jsem si dal čokoládový nanuk. Takže už začíná zmrzlinová sezóna. To měl být na sap? Ne, na nanuk. Jmenoval se nějaký sabík? Nebo... Jo, takhle. Asi to dá. Tak, jdeme si pro mapu. Tak, Vali. Máš námořní mapu místní oblasti? You got a sea map of the local area?
can you jot down the locations of Terror Island and Bermuda? No problem. I'll also add a few extras. The ship tracking feature is going to blow your mind. It's a little trick I know. You need to be able to go the extra mile if you want to make it in the big time, like me. Udělal nám special mapu. The last pirates I made a map to Terror Island for were never seen again. And Bermuda can chill you to the bone. Not many pirates want to head up there. Oh, Tam bude asi zima, co? Když je to say Bermuda. hi to Elaine for me. Thanks, Wally. And sorry about blowing you up that one time. To se jmenuje Bousko Kámo, po překladu Mechabe English. Počkej, cože? Tak, dobře. Máme tady mapu. Dobře, až budeme zpátky na lodi. Ještě bychom mohli, my už můžeme jít k té paní. Jo, ale můžeme jít do obchodu s rybami. Tresčíval. We feature the freshest fish on the block and the freshest company as well. Whether you're here to buy or just pass the time, we don't mind. Though, of course, we do prefer it if you make a purchase. Didn't you guys used to be the pirate leaders? It's me, Guybrush Threepwood. Ah, I thought when we spotted him skulking around town that he looked passing familiar. Jo, Guy kámo a Brousek. No, jo, Brousko kámo. No, asi jo. Asi jo. Tak, dobře, obchod vypadá pěkně. How come you retired from pirate leadering? Well, now, sometimes retirement is not so much a choice as a thing that settles upon you. Like being becalmed at sea. But it's allowed us to open this place and pursue our passion for fishing. So, perhaps less like a calm and more like a strong wind blowing in a particular direction. Have a look around, why don't you? Dobře, prohlédneme si to tady. Máme tady zlatý ryby. What are these little yellow guys? They're lump suckers. Hranáč. Easy to eat and great for sucking out cysts and boils. Oh, fujky. Obří These are ryba. tremendous. What are they? We don't actually know. Found them at the bottom of the shipment. Are these eels? Hagfish. Very tasty, but don't let them get around your neck. A škrtiči, no dobře, špičatý ryby. Slime heads. Some folks like to cut off the pointy parts before eating, but that's a personal choice. Je to ten nafukující se ryba. Are the blowfish for sale? No, indeed. These are for personal use. They're excellent for bourbon contests. Care to join us? Don't mind if I do. Winner gets to keep the blowfish. Soutěž v říhání. Chudák ryba. Ježkovi zraky. Děkuju, Vašku. On ji nafukuje naopak. On ji nafoukl naopak. Kam jí to foukal? Aye, well done. I hereby declare this a draw. Jinak děkuji, Vašku, za darovaného sebíka pro voj. Děkuji moc, děkuji, Vašku. A Anariko, krásný dobrý večer, čau. Mimochodem, dnes jsem měl k večeři zapečené tousty se šunkou a sýrem, mňam. Tousty mám hrozně ráda, chuťovka, ano. Hey, jdeme další soutěž, tak zkusíme mocnější říhnutí. A můžu to nějak přeskočit. Tady ty jejich blablabla. Nějak to šlo předtím? Ne? Si poslechneme ještě jednou říhání. Možná ten náš Grganec nebyl největší, ale dle toho, do čeho foukal, byl jestěnej smradlavý. Ježíš, fuj. A zase chudáček, ryba. Dobře, tak budeme muset asi udělat něco ještě special. Budeme muset asi udělat ještě něco. Hubatá ryba. Toadfish.
Žabice. Surprisingly, no relation to actual toads. How much for the goldfish? Sushi's a pet. She's not for sale at any price. A co je tady That's an ta interesting Hollywood? mounting method. Caught that one trying to escape. What's Se that budeme muset flag with zeptat all na the další. holes in it? Taková Quite důležitá proud soutěž, of on nechce that. přeskočit, We ne? caught it up in a fishing net one day. 'Tis one of the signature flags of Bella Fisher herself. Bella Fisher. That was Bella Fisher's flag? That's what I said, yes. A kde byla ta loď? Může nám to říct? Hele, když mu I'll dáme wait until I'm mapu. back on my ship to open it. Aha, tak ne. A může nám říct, co mi můžete What can říct you o tell me Bella about Bella Fish? Fisher? Bella Fisher. Aye, she could spin a yarn from Port Royal to Trinidad and back again. And a consummate angler she was. What? Good at fishing. She had a secret fishing spot, she did. More A bounteous tam than bude the whole rest of potopena. the sea together. She probably rests there now, being as she did disappear on a fishing trip. No one knows the location, though 'tis rumored that she left clues as to its whereabouts. A ukázala vám Bella Fisher někdy velký Did Bella ozdobný klíč? Fisher ever show you a big fancy key? Not to my memory. No, I don't think so. Just thought I'd check. Tell me again about Bella Fisher's fishing spot. Three řeknu to clues they samý. say she left behind as to where it was. But no one knows what sort of clues they'd be. All rumors, of course. Probably nothing to it. I'd like to buy some fish. That's an excellent life decision, me lad. Jakou rybu si Today we've koupíme? got hagfish, toadfish, slimehead, bloater and lumpsucker. What'll it be? Já nevím ještě jako co potřebujeme, že jo? Ale vezmeme si třeba slizohlava. Here's a box full. Should be plenty. You want me to run a tab for you? Sure. Thanks. Tak třeba si pak skočíme pro nějaký další ryby. Hele, co s ním můžeme udělat? Prohlédni They're si slimy, ho. all right. And not just the heads. Tak a můžu si koupit ještě nějakou? Můžu je vyměnit, dobře. Tak uvidíme, no. Já nechci nic. I think I'll browse today's catch. You'll find none better. Tak pojďme pryč. Ahoj obránček, krásný dobrý večer. Aw, this is where I risked my... Krásný dobrý večer. A teď můžeme otevřít už Seems ty to be dveře? stuck Ne. closed. Dobře, a můžeme jít kam? Můžeme jít tady za tou, co dělá ty klíče. A můžeme se jí na to zeptat. Třeba bude něco vědět. Hello again. Tvoje matka je známá jako stará Would paní your mother světová. perhaps have been known as Old Mrs. Smith? Whitey Bones said something about an Old Mrs. Smith. Well, I didn't call her that. But I suppose some people did. Mainly when she was older. Did your mother find any of those golden keys she was looking for? One. She left it to me in her will. Takže ho má ona. Zaplatím ti libovolnou částku za klíč tvé matky. I will pay you any amount of money you like for your mother's key. When my mother died, her personal possessions went into probate with the court. When they came out of probate, I was still too devastated to claim them. As you can see from this letter the court sent, they and the key have been destroyed. Well, this is an unexpected wrinkle. Zničen. What happened to your mother's golden key? Nevěřím tomu. As you can see from the letter I gave you, the court destroyed the key. Já se potřebuji kýchnout a ono to nejde. To je nepříjemný. Dobře, no, tak asi I nic. think I'll browse around a bit. Try not to touch anything. Takže tady máme nějaký dopis od soudu. Probate Soudní order příkaz. 1673832, Synovi pursuant to sprkám. Statute E, Section C, subsection IS. By order of the court, the following unclaimed personal effects have been destroyed. Golden key, fancy box. Looks official. It's got a wax seal of a parrot on it. Jsem si říkal, co jako čučíš do světla, abych si kýchla a moc to nezafungovalo. Morty, pojď pošimrat vločku, aby si kýchla. Nevím. Buď na mě jde nějaká alergie, což já nejsem na nic zatím alergická, anebo prostě se mi zase vrátila ta rýma.
Co to je za zástup lidí? I wonder what they're waiting for. What are y'all waiting for? Earthquake relief. And you'd better not be looking to jump the line. I wouldn't dream of it. Those who cut, get cut. Alergie na lidi. Hey! Thanks, Carla. Předbíháme. Good luck. Guybrush. Hi. I want to hear all about the secret, but I've got to go back to Scurvy Island right now. Let's talk later. Okay. Jako prostě, haha, dobrýč. Karlo, krásný večer. Tak jdeme zase šermovat. Have you seen the line of people outside? Those are citizens who were affected by the quake, but there isn't any money in the coffers to support the relief effort. I'm basically handing out IOUs. Rozdává směnky. Můžu se podílet na ty... můžu se podílet na ty sladké sladěčké směnky pomoci při katastrofě. Co? Can I get in on some of that sweet, sweet disaster relief? I already told you there's no money. I'm handing out IOUs. I'll take what I can get. Fine. It's not real money anyway. I have to list a purpose, so... What's it for? Moje loď utrpěla velké poškození, potřebu generální opravu kýlu. Chci obnovit místní podniky. Zábavný park Millie je v hrozném stavu. Potřebujeme opravit loděnici. Dolní ulice je obrovská, nebezpečná trhlina. My ship suffered some damage. It needs a keel overhaul. Sounds dubious, but I've heard worse. This is just a promise from the town to back your relief project at a later date. Don't get too excited. Super. Když máme nějakou směnku, uvidíme, k čemu nám to bude. A jdeme se podívat ještě někam dál. Kam bychom se mohli podívat? Do muzea? Novinka. Oh, it's a super valuable artifact I recently acquired. Yes, one of Bella Fisher's original pirate flags. One of only 3 known to exist. To by nás... A on tam má dva papoušky tam má. Předtím tam měla jenom jednoho. Tak, máme tohle. A my ten klíč ale k tomu máme, ne? Tak zkusme ji odemknout. That's not supposed to be unlocked. I'd better fold this and put it in storage. Then I can figure out what's wrong with the lock. Looking good. I like things neat. Gotta get these edges perfect. That's folded perfectly. To je špatně. S tama to nedostanem. I'm gonna have to ask you to leave the museum while I figure out what's going on with my display case lock. On nás vykázal. Tak já tam jdu zpátky. Welcome back. Už to I dal checked the display zpátky. case and it seems fine. So we're open for business again. OK, takže já musím první musíme nakrmit ty papoušky, aby neřvali. Pak odemkneme vitrínu, vezmeme vlajku a jdeme pryč. OK, pryč. Dobře, máme vlajku a můžeme na té vlajce něco najít. Kde je ta vlajka? Jo, tady. It's one of Bella Fisher's original pirate flags. Wait, what's this tiny writing on it? Replika. Not to scale. Oh, nuts. Takže máme repliku. Stan's building collapsed. There's a torn picture in here. This half shows Stan himself. Kartáček na zuby a nějaký obrázek. My jsme se sem předtím nemohli dostat, protože to bylo zavřeno, nebo jakože bylo to zavřeno. I remember when these torches lit up Stan's previously owned vessels like a... There was a time when every mooring would be filled with one of Stan's used ships. Ahoj, poklady si, chyťte jí, zlodějka artefaktu, je to potřeba. – 24 hodin budou spamovat zlatou kapu. Přesně. Když už si ji zasloužili. Ať ji tady spamujou. Tak, Millie Island a jedeme dál. Jedeme na... Dopluj na unášenou loď. Co je unášená loď? Scurvy Island a ostrov teroru. Tak já bych jela sem.
Ještě tam je něco dalšího. Ta unášená loď je vlastně to, co on nám tam zakreslil navíc. Takže už jsou tam taky a mají trezor, ale nemají klíče. You're right. It won't budge. It's strong magic. I can still get it open with a spell, but I need a good power spot. It beats trying to find the keys. We don't even know where to start. It could take forever. Only a fool would do that. I know an excellent place for power spells, but it's not on this island. No problem. We can craft it there and then come back here. We'll take my ship. I'll stay here to keep an eye on the safe. And steal the secret yourself? I don't think so. Stop it. Clearly, no one trusts anyone to stay behind. We'll all go together. What if someone else finds out the thing is here? The only map is lost somewhere on Monkey Island. Probably eaten by a wild boar by now. The map maker knows it's here. I've got a bone to pick with him anyway. I'm thinking maybe one of the large ones in the leg. To je hezký ostrov. Tak, přečti si ceduly. Death waits for all who enter. I'd turn back if I were ye. That's encouraging. Vyhni se ostrým nepříjemným trhunům. Yeah, I better not get any closer. Rest in Rozbitá pieces. loď. I might catch something. Or something might catch me. Jo. Prozkoumej přírodní pilíře. Pozor na trny. This place doesn't like visitors. Ah, Papa Pichu! That hurts. Hope they're not poisonous. Taky doufám, že Did that just move? I thought I'll make a note of this, so I can remember it in my nightmares. Dobře, tak pokračujeme dál. Ahoj, poklady si krásný dobrý večer. Já nevím, jestli jsem tě zdravila nebo ne. Tak, na nešťastné místo, na klikatou cestu do slizké jeskyně, na tajemnou mítinu, do bizarního háje. Tak kam půjdem první? Já bych šla možná do bizarního háje. Ten strom se hýbe. To bude end. For a dead tree, it's a little too lively. Ano, je to slepá ulička. Just a dead end. Sounds a little creepy if you think about it too much. Takže tady nic. Zatím. Jo, zdravila, dobrý. Tajemná mítina. I'm not sure I want to know what happened here. I'll be fine někdo as long někoho as I use uvařil. my wits and keep my head. A je tady otevřená truhla. Looks like another greedy pirate who met a sordid fate. Další pirát. This place gives me the creeps. Vezmeme se lampu. To se nám může hodit v té jeskyni, pokud si tak jako předpokládám, že tam bude asi tma. Hele ho, Guybrush v rukách verči. Chudák kapa. Náhodou bych řekla, že se má dobře. Ahoj Dušane, krásný dobrý večer. Děkuji moc za krásných 37 měsíců. Děkuji velmi pěkně. Krásný večer. Čauky. It looks really old and dry. Vezmu si ho. I think I'll fill up my coat pockets with this bulky firewood. It seems like it might come in handy somewhere. It's looking at me funny, and I don't trust it. Extra velký zabiják mravenec. A můžeme něco vzít tady ještě dalšího? Vypadá, že ne. Takže pojďme odsud pryč. Můžeme jít na klikatou cestu. Tady je moc pavouků nějakých. To se mně vůbec nelíbí. Jak se nám to postupně otvírá před očima. Pozor. There's no such thing as a man-eating mushroom, right? Rozhodně mě ta houba nesežere. Ne. It's getting hard to tell the flora from the fauna. Tak. Otevři bránu. Je zamčeno. A máme tady XYZZY. X, Y, ZZY. Můžeme se brát? Někdo zařval, nebo se mně to zdálo? Tak. Takže mizíme. Budeme muset k tomu sehnat určitě nějaký klíč special.
Tak, pojďme do slizké jeskyně. Tak, jsou tady vlhké houby. All the worst places, there are mushrooms. Ano, přesně, tak líp bych to neřekla. Ledově plesnivý převis. It's like a slow crashing wave of spores. A nic víc tady není. Nic víc, co bychom mohli udělat. Ne, že? Nemůžeme jít nikam dál. Taková jako malá jeskyníka. Ahoj, Trope, krásný večer. Čau, jak se máš, jak se daří? Ahojky. Hele, klíček. To bude od té brány. It's not one of the golden keys, but any key is a good key in my book. This place gives me that lonely feeling. I'd rather keep moving along. Co normálně odlomil, viděli jste to? Tohle musí být ten poslední neboštík. Jo. Tak pojďme k té bráně. Pojďme ji zkusit odemknout tím klíčem, ne? Bude to k tomu? Čekat. I think the lock must be under that sign. Dobře, takže my musíme nějakým způsobem odlomit tu třeba tím dřevem, ne? Z téhle cesty se nemůžeš vrátit. Nějakou tou mazlavou rybou? Všechno skončí. Probudíš se doma a budeš věřit, čemu kartáčkem? budeš chtít. Ale s tou červenou zůstaneš v říši divů. I can't quite get it off. A já ti ukážu, jak hluboko králičí nora vede. Vašku, děkuji moc za darovaného sabíka pro Turopa. Děkuji moc za dalšího darovaného sabíka. Děkuji velmi, velmi pěkně. Děkuji moc. No, nevím, jestli se nám úplně chce jít jako do té jeskyně, kde všichni jako ječí. I think they've captured Stan quite well, actually. They did a nice job with the coat. Tak co dalšího můžeme udělat? Můžeme třeba... Já bych to jako nějakým způsobem vylomila, ale to asi jako úplně nevylomíme. It says XYZ. I can't quite get it off of there. No. Nevím, jestli na tenhle ostrov máme všechno. There's no such thing as a man-eating mushroom, right? There's no such thing as a man-eating mushroom, right? Ne. Že jsme se objevili přímo u té brány a teď nám to tam trvalo tak dlouho. Temná mítina, bizarní háj, nešťastný místo, skalnatá pláž. Tady nebylo nic víc, že ne? Tak asi zkusíme nožem. Už jsem na to nepoužila, co? Je pravda, že já jsem tam jako strčila to dřevo, ale ne ten nůž. Dobře vy. It's not a skeleton key, but I did find it stuck in a skeleton's chest. Tak se pojďme podívat. Co je tady? Hele, pozor, je tma a my máme lucernu a my do ní můžeme dát dřevo? Nemůžeme, ale můžeme tu lucernu... It's not lit, but it does have some lamp oil in it. Dobře. Máme někde nějaký zapalovač? My jsme něco takového měli, ne? A máme tady tu ceduli. A ona vypadá, že svítí ve tmě. I'm not walking any farther. It's way too dark. It's not lit, but it does have some lamp oil in it. Počkej, čím to můžeme zapálit? Nešťastné místo to bude buď Brno nebo Gottwaldov. Ale nečekal jsem, že to bude fungovat. A zafungovalo to. Zafungovalo to. Jinak Vašku, děkuji moc za všechny ty darované sabíky. Děkuji moc. Děkuji moc za dalšího darovaného sabíka. Tentokrát pro poklady se. Děkuji moc Vašku. Děkuji moc. Tak. Já bych tam dala nejradši to dřevo. Ale my nemáme ten zapalovač, že? Něčím to ale zapálit musíme, protože potřebujeme... Je tam jáma. Nemůžeme do té jámy. It's too dark to see anything. Jo.
Tak kdybychom to s něčím jako mohli jako zkombinovat. Bych jako dala... It's too dark to see anything. No dobře, tak pojďme ven. Nebylo tam jako posudit dřív. Nicely dried, pre-cut and ready to go. No, takhle ne. Ready to go. U mě... A počkat, teď by se hodilo křesadlo, co ti zabavili Číňani. U mě, no, celkem to jde, jen jsem měl teď dost na kahánku i. Co se stalo, Turope? Co se prosím tě stalo? Tak, napadá mě použít tohle na rozdělání ohně, ale muselo by svítit sluníčko. Něco nám v tom případě chybí. It's getting hard to tell the flora from the fauna. There's no such thing as a man-eating mushroom, right? Turope, mně se daří skvěle, ale jako trošku mě děsí to, co píšeš. Jako, že jsi měl na kahánku. Co se dělo? Jestli to teda chceš říkat, samozřejmě nemusíš. No, kde byly ti dva obětovaní? Na tom tady. Temná mítina? Jo. No jenže co si tady pomůžeme? Looks like another greedy pirate who met a sordid fate. I'm not sure I want to know what happened here. I'll be fine as long... Tady si asi moc nepoučem, tak zkusme odplout jinam. A zkusme se podívat na Bare Bones. Lečaková loď? A co je tady tahle unášená loď? Co to je? This is certainly exciting. To je jako... Spustit kotvu. Watch out below. Tak se pojďme podívat. Máme jenom 4 minuty, tak dělej. Dobrý večer, tragédie, krásný. This is really deep. I've already been diving for 4 minutes. I've got to turn back now, or I won't be able to hold my breath long enough to return to the surface. Cože? My budeme potřebovat tu rybu. Proto tam teďka byla, my budeme potřebovat tu nafukovací rybu, takže to budeme muset vyhrát, tu soutěž o tu rybku, abychom se mohli potopit tak dlouho. Tak dlouho. Okay. Dobrá kocápka. V prvním díle vydržel, no ale ono to je asi tím, že jsme takhle jako hluboko. Bermuda. Jako Bermudy, tak Bermuda. Soudce. That's what you can call that. Made it myself. This is a scurvy inspection point. The law requires that you're carrying limes before I allow you to proceed north. Jako kvůli tomu, limetky kvůli tomu, křivici, nebo jak se tomu říká. Nechal jsem své limetky na mé druhé lodi. Možná by uvážel několik drobáků. Zmínil jsem se, že moje žena stojí v čele. Kurdě. Není to křivice česky? Due to an outbreak of scurvy, all ships heading north are required to carry limes. Sounds like a reasonable law. You will have to turn back. Failure to do so will result in fines, incarceration and/or scurvy. Takže potřebujeme limetky, tak pojďme na Bare Bones. Stay back! I can see you! How did you find me? I just sailed up and here you were. Who are you? Zachráníme I'm Guybrush Threepwood, mighty pirate. Are you alone? Počítají se nepříjemně mluvící lepky? No, I'm happily married. Did you know that gifts between married couples are non-taxable? I didn't. That's good advice. I'm Ned Filigree, accountant. I don't mean to be rude, it's just that I'm in hiding. Musíš být dobrý v matematice, pracuji na cestě k obnovení. Koho se bojíš? Zeptáme se, koho se bojí. Have you heard of Stan S. Stanman? Name sounds familiar. Thank goodness they locked him away on Bermuda. He'll be chipping ice in the quarry for a long, long time. I can't help but be nervous, but actually, I guess I've got decades before I really have to worry about it. Tak to... Jak to, že se bojíš Stana? How come you're afraid of Stan? He's always struck me as pretty harmless.
except economically. Sure, but you never can tell what someone like Stan will do. He's got no moral center. Like I said, I'm glad he's safely stuck in the Bermuda quarry for a good long time. Krásný dobrý večer, jak se máš, jak se daří? Where did you say they were Na tom keeping Brr Islandu? The ice quarry on Bermuda. He'll be there for years and years, and more years after that, thank goodness. Dobře. Musíš být dobrý v matematice. I'm a creative accountant. Math doesn't really enter into it. To znamená kreativní ten I've just had a účetní. few setbacks. It's all I can afford right now, but it's temporary. A jinak ještě pracovně, ale už se blíží konec. A takže končíš v 10? V 10? Za půl hodinky? Hosty, doufám, že jo. A tak. Co se ti vlastně stalo s troubou na pečení? Odešlel mi spodní ohřev. Spodní ohřev. Jinak Ankraxi, krásný večer, to je lupa v inventáři, nejde to zapálit venku na sluníčku. To mě taky napadlo, ale na tom ostrově nebylo sluníčko a je to jako dvojitá čočka, takže ano, dalo by se to tím teoreticky zapálit, ale musíme najít, tady sluníčko by mohlo být, ale nevím, jestli to bude hořet tak dlouho. Tak. I'm gonna explore the island a little bit. Holler if you find anything interesting. Měl jsem pár dní velké hádky. Easy, Ned. He's not coming. A už to moc nedávám, nespím moc a v práci jsem se zhroutil, tak mě odvezli a doktor na mě prý, že jsem měl střední infarkt, že si pěkně hraju. Opatrně. To je brďo, tu rope, to mě mrzí, to mě moc mrzí. To jako takovýhle dlouhodobý stresy a tak jsou fakt jako nebezpečný, takže doufám, že se to podaří nějak vyřešit. A minimálně by si měl dát nějaký voraz a někdy si fakt jako třeba vypadnout a odpočinout, pokud to jde. Já vím, že to asi je nelehká situace. That's a mighty fine looking chest you have there. What's in it? Everything I own. The fruits of a man's life. The yardstick by which I'll be measured when I'm gone. It's mainly paperwork. Years and years. Nothing to see but a lot of corrosion. To bychom mohli očistit tím zubním kartáčkem, ne? Tu korozi. Nemohli? It's an old wooden toothbrush with badly frayed bristles that I found at Stan's shipyard. Hele, úplně to vidím tak, že bychom to nemohli. Škoda. Jako očistit tu res? Nebo třeba tou hadrou? Očistit tu res? Ne. Ať to přečtem, protože to je jako bezvětšovací. A... Jako res, že jo? Kartačkem, čím jiným. Je tady ještě něco? Tohle. Tak nastupujeme dál na loď. Další, co tady máme, je ten Scurvy Island. Scurvy Island. This is where Elaine's been growing all the limes for the Marley Foundation's Scurvy project. She's probably back here by now. I can't wait to see her. V 10, tak to máš za pár. A pak tě čeká prodloužený víkend. Jída. Já jsem z toho vyjela. Přesně tak. Hodně sil. Hodně sil, Turope. A zvládni to. Doufám, že tady aspoň přijdeš trošku na jiný myšlenky. It says the Marley Foundation's Scurvy Treatment and Prevention League, or STAPL, welcomes you to Scurvy Island. Výborně. 1.5 miles to STAPL headquarters. Tady jsou limetky. Limetkové háje. Tak pojďme někam do limetkového háje. Tady je nějaký ptáček. Elaine sure has been busy. Vyber si I better limetky. talk to Elaine before I steal any limes from the foundation. The bird has a torn picture in its nest. Is that a picture of me? To je můj obrázek. A nedá nám ho. Nemůžeme mu dát třeba ty sušenky? It's not a parrot, it's a seagull. Tak dobře, tak seagullovi dáme ryby. OK, tak to nestačilo. To potřebuje velkou rybu, aby nás nechal si proto jít. Odpočívám teď víc, ležím, tak je to pohoda, ale pořád je mi blbě. Nedivím se, jako muselo to být fakt náročný.
Jo, až v úterý, i když Velikonoce na Valašsku, vidím to v úterý na dovolenou. Opatrně, to nemusíš testovat slivovici v každém domě, který navštívíš. Hello, Elaine. Kde jsi? Přešti si lístek. Hi, I'm working due east of the waterfall and due south of the lake today. Na východ od vodopádu a na jih. I pinched a yak with it once, and then I sort of accidentally pinched the staple remover. I had it for years before I remembered to give it back to Elaine. She was happy and mad at the same time. Nappy. Wait a minute. I'm pretty sure I sat for this portrait too. No byl jsi určitě na tom portrétu a teď už tam nejseš. It obviously means something to Elaine too. Dobře, tak to necháme Elaine. Dovnitř nemůžeme. Tak ji musíme najít. Říkala, že je, počkat, kde? Že říkala? Někde ty vodopády a tak? Elaine and I debate about whether it looks like a parrot or a cockatoo. Někde tady, ne? These groves go on forever. Počkej, takže to tam psala. Jakže to tam psala? Hi, I'm working due east of the waterfall and due south of the lake today. Počkat, jakže? Ještě jednou. Na východ Hi, I'm working due east od of the waterfall vodopádu and due a na south jih of od the lake jezera. Takže východ od vodopádu a jich od jezera. Takže tady někde. Valašská slivovice, to chce tak týden, no. Tady máme. Doufal jsem, že na tebe zase narazím. Dostal jsem lístek, který jsi vynechala. Co dělá milá dívka jako ty v takovémhle tropickém ráji? The what? It said where you were working today? Oh, that. I wasn't sure you were coming, but I'm glad you found me. What happened at the voodoo shop? Did you get the secret? Bohužel není na koupačce. Ještě ne, ale už jsem blízko. Not yet, but I'm closer than ever. I just have to gather a few golden keys together and I'm good to go. That sounds promising. What about LeChuck and Captain Madison? They weren't there, nevíme, kde oddly jsou. enough. Well, be careful. Can you spare any limes? You can take a few. Výborně, takže budeme moct jít na I'm having Brr trouble giving Island. them away, actually. The project has hit a snag. We have plenty of limes, as you can see, but people are refusing to take them. They say they don't like the taste, and they don't believe they'll help with scurvy. As an elected official, I could have issued an edict, but as a private citizen, I have to convince people. I tried this flyer. Yeah, I've heard of this. I know it's terribly dry, but the facts are there. Zkoušela si použít jiný fond. Co přidání bodů? Mohly by to být malé limetky. Co kdyby byl text zarovnán na střed místo doleva? Ne, má se zarovnávat doleva. Místo bodů malé limetky, to by bylo rozkošný. People not liking limes is part of the problem, though. Good point. Tak co jiný Have font? you tried using a different font? Comic Sans, for example. Yes, but I need a small one to fit all the information on. What if the text was centered instead of left justified? Somehow I don't think that's going to make a lot of difference. I'm not sure what to tell you. It's basically a sales and marketing problem, and neither of us is an expert in either of those things. Yeah, I see what you mean. I'll hang on to the flyer. Maybe I can find a sales and Tak marketing nějakýho expert to obchodníka, look no. at it. Okay. Nějaký obchodníka by to chtělo. Kdysi jsem četla jednoho doktora ze záchranky, že když je nepříjemně od srdce, je dobrý vypít vlažnou vodu s nastrouhaným chili. Nevím, nakolik je to povídačka nebo placebo, ale máme s tím v rodině dlouhodobě dobré zkušenosti. Všichni u nás jsou tradičně hrozný nerváci, takže problémy se srdcem máme okolí docela často. To jsem ještě neslyšela, no. Ale zase záleží asi jako, jestli má nějaký léky a jestli by to neudělalo v kombinaci s tím léky nějakou neplechu, ale to asi nevím. Jako já bych si taky raději dal jiné ovoce než limetku. That's where all the driftwood goes during driftwood mating season. Páření dřeva. OK. A ještě tady maják. It's like a 100-foot candy cane. Dobře, tak v tom případě tady máme asi všechno. A můžeme jet teďka tady nahoru. Teď už nás tam pustí na Brr Island. Máme limetky. Jo, to jsou majáky, já si říkám, proč mu tam jezdí ty vlajky. A to jsou majáky.
proceed north, you'll have to fill out a customs declaration form. Name? Guybrush Threepwood, Esquire. Fill this out and be completely honest. Tak dobře, tak nemáme takový titul, no. Jsi pirát? Byl jsi na zamořeném ostrově v posledních 6 měsících? Pokud si zaškrtl otázku 2, bylo to pro obchod nebo pro radost? Zamořený Island, to je jaký? Odpověděl jsi na otázku 2. Máš u sebe limetky? Yes. A jsi nyní, nebo jsi někdy byl členem pirátské strany? Zaškrtl jsi otázku 4 a nezaškrtl otázku 6? Ne. Neodpovím na otázku 27 i 28. Ježíš, tam je tolik otázek. 27, 28. Zaškrtl si otázky s lichými čísly, zaškrtl si otázky se sudými čísly. Zaškrtl. Takže odpovím. Takže to nebudeme zaškrkávat. Převážíš velká hospodářská zvířata, nosíš u sebe víc než 10 nebo méně než 3 banány, nezaškrkl si 7. Ne. Což je správně, ne? Nezaškrkl si 7. Je správně. Tohle klidně. Zaškrkl si 9, nezaškrkl si 2. Ne. Už jsi byl někdy v zimě na Bermuda? Ne. Umíš sekat vlastní dříví? Ano. Nikdy předtím si nenosil převlek a ani nepoužíval pseudonym? Ano. Ale my ne, takže to necháme takhle. Je odpověď na 13 a v 9 si lhal. Počkat. Je to odpověď na 13 a v 9 si lhal? Ne. Nevozíš sebou limety? Vozím. Pokud si zaškrkl otázku 1, ověř si, že si zaškrkl i otázku 29. Zaškrkni tohle, dobře? Už si někdy zničil neocenitelný artefakt a utekl si s ním? Ano. Momentálně vyplňuju celní formulář. Myslím, tedy jsem. Je severní hvězda na jihu? Ne. Mohu potvrdit, že jsem otázku 11 odpověděl špatně? Ne. Nenosím žádné trivia karty. Nevím, co jsou trivia karty, ale ne. Ano. Nenosím žádné. Jsou otázky 2, 3, 5, 7 a 11 prvočísla. A tohle nezaškrtávej. Zkontroluj, to si zaškrtl otázku 25. Ano. Toto nezaškrtávej, pokud si nezaškrtl otázku 29. All right, let's see how you've done. Well, we have a problem right off the start. We don't allow pirates on Bermuda. I'm going to have to request that you leave these waters immediately. Does it help if I'm a mighty pirate? No. Takže znova jako... So soon, to proceed north, you'll have to fill out a customs declaration form. Name? Ahoj Vojtino, nezapomeň na 19. Já už se v tom ztratil, já taky. Tak dáme, že jsme jenom jako bez toho titulu. Prčo, toto je jako odškrkávání ženevské konvence v některých hrách. Dobře, tak. Máš u sebe limety? Ano. Nebyl. Zaškrkni otázku 4. Ne. Neodpovím na otázku 27 a i 28, ale my na ně odpovíme. 27 a 28 na ně odpovíme a teda neodpovím na otázku ne, my na ní odpovíme. Takže to nebudeme zaškrkávat. Převážíš ne, nosíš u sebe ne, zaškrkl si 7, ne. Pokud si zaškrkl 9 a nezaškrkl si 2, ne. Už si byl ne. Umíš sekat, jo. Nikdy předtím si nenosil, ne. Nevozíš sebou limety, vozím. Takže tady já nesnažím tady ty zápory. Když se ptají, nevozíš sebou limety? A kdybych řekla ano, nevozím, tak to zaškrknu, ale já je vozím, takže to zaškrkávat nebudeme. Zaškrkl si otázku, zaškrkl i 29, to ne. Už si někdy zničil neocenitelný artefakt a utekl s ním? Na to nebudeme odpovídat. Momentálně vyplňuju celní formulář. Myslím, tedy jsem. Tak můžu potvrdit, že jsem na otázku 11 odpověděl špatně, ne. Nenosím žádný trivia karty. To nevím. Zaškrkni tohle. Tohle nezaškrkávej.
A já je nosím, nenosím. A zkontroluji, zda si nezaškrtnul otázku 25. Zkontroluji, zda si nezaškrtnul otázku 25. Zkontrolovala jsem to. Pokud si nezaškrtl 29. Tohle nezaškrtávej, pokud si nezaškrtnul 29, ale já ji zaškrtla. Dáme tohle. Tak. Ještě něco, ještě tohle bychom mohli dát. All right, let's see how you've done. Good answer. Interesting you would check that one. Good penmanship. Okay, this looks in order. You may proceed with full approval of the Bermuda Port Authority. Tak, je třeba zůstat optimistický, jak říkají u Boeingu, a kdy se jedny dveře zavřou, jiné se otevřou. Co je tohle za hru v 90kách, to nebylo tak jednoduchý. Ahoj, Boomsofté, čauky. Protože toto je jako očkrkávání, jo, to jsem četla, nezapomeň na 19. Co vlastně byla 19, Vojtino? A já se v tom ztratil, já taky skoro. Ano, a ještě ty barvy americké pobřežní stráže, to jsem si nevšimla. Tak. Tak, doufám, že jsem nic nepřeskočila. A když na dveře, tak nějaký kryt určitě, jo, no. Je to smutný, no, s těma Boeingama. Tady je ta královna. Tak co tady máme? Tohle strašně smrdí. Špičatý, tady máme ten. Něčí noha. Královna. Bermuda. Tak máme tady toho soudce. Dobrý večer. Order in the court. Order. I will cite you for contempt of court for not asking permission to approach the bench. Pokorně se omlouvám, mohu přistoupit k hlavičce, vaše ctihodnosti. I humbly apologize. May I approach the bench, Your Honor? You may approach the bench. Court is now in session. Judge Plank presiding. How Ten rád do soudí. you plead? Nevinný. Kvůli nedostatku důkazů byla všechna obvinění stažena v případě Guybruše a bylo zjištěno, že Vedliba je spoluviníkem versus your whale. Případ byl odložen, když se svědek neobjevil ohledně falšování plakátu. Nikdy jsem pevnost nevyhodil do povětří a nikdy se nenašly žádné zbytky. Byl jsem zavřen. Case was dropped when the witness failed to show up over the poster forging. Order in the court. Quiet on the gallery or there will be arrests. I have no business with the court, Your Honor. Court is adjourned. Dobře, tak zkusme mu dát tohle. I submit these official-looking documents to the Ahoj, court, Tomaso. seeking a reprieve Ahoj, from Karaxio. destruction. Order in the court. Upon review of said order, the court finds that due to procedural backlog, the listed items have not been destroyed. Ona má ten klíč na koruně. box that Brat from accounting took. The legality of the aforementioned document having been presented is verified. Presenting pleadant may therefore take possession of said items. I have Máme no první idea klíč. what you just said, but thanks for the key. Order in the court. Outbursts of thanks will not be tolerated. Máme první klíč, hele, a tohle je druhý. Someone I've got to meet. Takže musíme jít za královnou. Jinak Karaxio, jinak krásný dobrý večer, ahoj. Ahoj Tomaso, čauky, čauky, čauky. Do centra ostrova, vstup do radnice, tam by mohla být ta královna, co? It's locked. Maybe I'll come back later. Nastup na mou loď? Ne, my chceme jít do centra ostrova. Takže do ledového lomu a do ledového hradu. Tam by mohla být královna. Tome, děkuji za follow, krásný dobrý večer, vítej mezi náma, vítej mezi vločkama. Čau, čau. Nice view. Nice view, ano. Tak, můžeme jít dál, až nahoru, až úplně nahoru. Protože to mi připomíná, jak šla Catherine Starková do Orlího hnízda, do hradu své sestry. Tady taky takhle stoupali a pak jeli tím Roaring fire, košíkem. melting ice. Very hoogly. Velmi hygienické, ano. Welcome, loyal subject. Ti musí být zmrzlý na kost. Tak, přemýšlej o balíku, ano.
Fialová kniha. At the end of the plank. My only copy. Please don't touch it. I'm new in town. Erg. Nice weather we're having. Erg. I see. Oni mě pustí za královnou. Vaše veličenstvo. No need to be so formal. This is Bermuda. You're Guybrush Threepwood, aren't you? I'm Odina the Ninth. I know your wife. Odina 9. nebo kolik tam bylo. Já tady u toho večeřím, tak nemám volné tlapky psát. Tak doufám, že už si užíváš svoji večeři. Já si spíš vzpomněl, jak Arthas stoupal na ledový trůn. Taky dobrý. Elaine? You sound uncertain. How many wives have you got? Just the one I'm aware of. What brings you north of the 19th parallel, Guybrush? Já se tak chci kýchnout, na to zase nejde. A moment, já se vysmrkám, mezi tím budou kecat. Your crown, as a matter of fact. Get in line. Everybody wants the crown. Everybody? The Crown of Keys is a ceremonial artifact worn by the reigning queen of Bermuda. It was originally fashioned from the house keys of the citizens as a gesture of trust. And or submission? My predecessor as queen is the one who added the golden key. I think it gives a certain pizzazz. Naturally, you'll want to have that cleaned once in a while. It stays perfectly clean as long as I don't let greasy pirates put their paws all over it. No, you may touch the crown if and when you become queen, and not before. Tak v našem případě spíš king. Queen. Interesting. Hypothetically, how exactly would a person become queen of Bermuda? You have to earn it, win it. Wrest it from the iron grip of the previous queen. Most people can't manage that, of course. But by the traditions of Bermuda, all are welcome to try. To become queen, you must show your qualifications by defeating the current queen in 3 contests. První soutěž, srdečnost, vážnost a inteligenci. Seriousness and your intelligence. To je jako stát se pirátem. Co když chci být královnou na chvíli? The queenship implies a lifelong commitment to uphold and defend your people. Okay, whatever. I get the crown, though. Yes. Zkusíme to? A podařilo se, nepodařilo se kýchnout, jestli se ptáš na tohle. Pěkný čtvrteční večer přeji všem, jak se daří v pirátském dobrodružství. Tamriel, skvěle, postupujeme dál a dál. Krásný večer. I challenge you to the contest of heartiness. Come with me. We've got to go downtown. Downtown. See that triangle? There are 3 of them here in the building. One for each contest. When you want to formally issue a challenge, you ring the triangle. Proč je tam ten kýbl? Soudce? Another challenge. Ladies and gentlemen, although your appetite for this nauseating affair never ceases to amaze me, it is my solemn duty to adjudicate this, the contest of heartiness. To bude pěkně nechutný. As you are all thoroughly aware, the objective is to successfully and permanently consume more raw fish than your opponent. Today's challenge fish is toadfish. Ustřice. Wait a moment. The bucket of plenty contains no plenty. There are no fish here whatsoever, and the contest cannot be held without fish. Everyone go home. Takže potřebujeme ustřice. Dobře, potřebujeme ustřice, to jsme zjistili. Co dál? Seen any good plays lately? Tě nám asi toho moc neřeknou. Tak, můžeme si prohlédnout mezipatro. Cítíme průvan. I can feel all the warmth escaping up the chimney. It's an empty bucket. Kontrolujeme kbelík.
Takže když do něj dáme tyhle ryby, to nejsou ty správné ryby. A co je tohle? To bude inteligence, že? Zkouška inteligence. Modrá ústřice. Challenge. Welcome, Your Majesty and Mr. Threepwood to the contest of intelligence. In front of each of you is an advanced algebra problem. You are to solve it as completely as you can and remember to show your work. No peeking, no copying, no swapping papers, and no cheating whatsoever. I will return in 20 seconds to grade your papers. Your time starts now. Aha, dobře. My to nevidíme. I have no idea what that says. Dobře, tak jo. No, I don't have the slightest idea how to solve an algebra problem. No funny business, Buster. No copying. Time's up. I'll take your papers. Ne, to jsme asi nestihli. No surprises here. Queen Odina has delivered a clear and correct answer with a step-by-step proof. Mr. Threepwood appears to have copied parts of several unrelated equations from the blackboard. Queen Odina is the winner. Better luck next time. Dobře, takže to budeme muset víc nastudovat, evidentně. Já jsem čekala, že my budeme něco řešit a nebudem. Tak studuj algebru. I mean, I guess this is algebra? I actually have no idea. Aha, to je špatný. To je hodně špatný. Mortičku, kam jdeš? Pojď sem, prdelko. Čič. Nezhazuj to světýlko. Pojď tady, pojď, Morty. Pojď, já tě budu tady čunkat. Pojď sem. Dobře, tak tady máme třetí test. Tak se pojďme podívat, co bude třetí test, ať víme, co musíme splnit. Ladies and gentlemen, for your viewing pleasure, we present krásný večer. Time this week, the contest of seriousness. To bude takový to koukání do očí. Kdo první mrkne, prohraje. The reigning queen, Odina IX of Bermuda, and on this side, the challenger, Guybrush Threepwood, currently unemployed and of no fixed address. If you will all come to order, the contest will begin. The first contestant to laugh is the loser. Have you heard the one about the guy who put an ice cube on a scurvy dog? He said it was chilly. Is that the best you've got? Tak, dobře. Řekni královně vtip. Jak se říká papouškovi s jednou nohou? Proč si oceán nemůže sundat boty? Jaký je rozdíl mezi tampónem a mopem? What's the difference between a swabby and a mop? Heard it. You might as well give up. I have heard every joke there is in this world. Tak to chce nějaký dobrý. As neither of you has laughed, the contest is a draw. Ok, tohle by mohl být dobrý, pokud nebudeme potřebovat jako nový to, znát nový vtip, s někým si promluvit a naučit se nový vtip, jestli ona na všechno řekne, slyšela jsem. Nakouknu přibližovátkem na její papír, to je dobrý tip. The first contestant to laugh is the loser. What do you call a pirate with 12 swords? Dobrý, ale si přečtu tvoji zprávu. Is that the best you've got? Tak zkusme. Why can't the ocean take off its boots? Heard it. You might as well give up. I have heard every joke there is in this world. Contestants, the time limit has been reached. As neither of you has laughed, the contest is a draw. See ya. See ya. No dobře. Tak zkusme to s tím kukátkem, to je dobrý nápad. Tak, ahojte, ten mís, krásný dobrý večer ještě jednou. Dnes jsem se rozhodl vejít do jámy Lvové a zajít si koupit do Globusu beránka. Zaujalo mě, že zmíněný obchodní řetězec nabízí k prodeji i mazanec bez rozinek. Mně osobně rozinky nevadí, ale ve svém okolí mám několik lidí, kteří v rozinkách vidí malé zlo. Evidentně lidí, kteří s rozinkama nejsou kamarádi víc, tak jsem se vás, drahý čete, chtěl zeptat. Zde tu jsou taky nějací nepřátelé rozinek. Jednu dobu jsem nemohla ani cítit v pečivu. Teď už to jakž tak jako s ním, ale radši si
taky dám bez. Třeba jako takový jablečný záven s rozinkama, tak to mě moc nechutná. Nakouknout, jo, nakouknout. Takže teď by mě vážně zajímalo, proč si oceán nemůže sundat boty. Bez nich to nedávám. I will return in 20 seconds to grade your papers. Za Your 20 time sekund. starts 20 now. sekund. Tik tak. Roberto, krásný dobrý večer. I wouldn't even know what to change. Rychle, já nevím. Nestihli jsme to. I'll take your papers. Tady musí být jiná finta. Bude muset tu královnu nějakým způsobem jinak odlákat. Queen Odina has delivered a clear and correct answer with a step-by-step proof. Mr. Threepwood has drawn a series of mustaches on the polynomial. Queen Odina is the winner. Better luck next time. Jo, jakože samotné sušené jsou super. V jídle taky za mě úplně není to úplně ideálka. Donesu vám záven, který bude bez rozinek. Asi jsem každý... To nemůžeme taky vzít. Škoda.
Tak, zkusíme tu, co si nemohla sebrat, takže možná bude potřeba ji nějak získat. Myslíš tu kuchařku? Ten závoj už můžeme vzít, ne? Taking it would be a big mistake. If I'm right, it would be a bigger one. Ne, tak ne. To je, panečku, plný inventář, jo? Je. A ne kuchařku. Počkej, a kterou jsem mohla vzít? Tak, ty slepice jsou v pořádku. Ty jsme zkontrolovali. Co kuchyň? Yes, můžeme to potom počmajznout. Looks like Putra replenished her supplies. Yeah. Old boots and deodorant. Tak nemůžeme něco nabrat, třeba já nevím, do něčeho, tohle není asi do toho, nemůžeme to nabrat. Nemáme něco, nějaký hrnec nebo nějakou lahvičku, do které bychom mohli nabrat trochu polívky. Je tady ještě něco? Tohle. Cítíš teplo? Hele, nemůžeme od toho zapálit třeba tady tohle. Okay, it's lit. Yes! Svítí nám lampa. Jsem se nadspal, připadám si jako zlý vlk. Doufám, že to nějakou dobu bude svítit. Tady ten chrápe. These things get more sophisticated every year. Roberto, krásný dobrý večer. Vítejte. Jo, panečku, plný inventář. Zlý vlk a teď tě jako hodí dolů, jo? Co když zazvoníme na ten zvoneček? To asi není úplně dobrý. Taky myslím. Ještě, že to neudělal. Tak v tom případě si můžeme jít zase pryč. A víme, že máme to světýlko, takže půjdeme na ten Terror Island a půjdeme do té temné jeskyně. Ne, počkat, na tu klikatou cestu. Tady potřebujeme. A máme to světýlko. Tak, yes. Pozor, tady se dá projít. It says, warning, you are about to enter a maze of twisty passages, mostly very similar. Yeah. Looks like someone forgot to pick up their trash. Něco jsme našli. Co to bylo tohle? Jaro vyskočilo květy, tam je 2, do široka zavítali. Včely se rozletěly. Věděla, že musí odplout na svou hlavní výpravu a snažila se, aby to zůstalo ležérní. To je nějaká značka. Počkat, tam byl další papírek. Jeho hlavní výprava se blíží ke konci. Reginaldův nos ochutnal jaro, které znovu přichází z mořských vánic. Ach, aby země byla zase skvělá. To bude muset složit nějak dohromady. A do široka zívali, nezavítali. Já to nedočetl. Tak počkej, to si potom přečtem celý. Tady jsou ty symboly. Máme všechno. Teď je otázka, jestli máme všechny. Tak a teďka jako chodíme docela zmateně. Jestli máme všechny ty. Tak, pojďme se na to podívat. Asi máme všechny poznámky. A budeme muset vědět, co je první. To bude šifra medvědí určitě, takže pojďme si to znova přečíst. Každý východ slunce a východ měsíce oceánu mi připomíná tebe, ty duální koule tančící na zimní obloze, přimítal s perem v ruce. Jaro vyskočilo
Květy doširoka zívaly, včely se rozletěly, věděla, že musí odplout na svou hlavní výpravu a snažila se, aby to zůstalo ležérní. Jejich poslední společná letní noc byla horká, odporná a noc byla dlouhá, ale neklidná, protože museli vyplout brzy ráno. Tyto ostré noci na moři, loď se vlní, je mokrá a houpe se. A přesto na palandách v podpalubí nikdo neklepal. Jeho hlavní výprava se blíží ke konci. Reginaldův nos ochutnal jaro, které znovu přichází v mořských váncích. Ach, aby země byla zase skvělá. Takže co bude první? Jejich ostré noci na moři. Loď se vlní, je mokrá, houpe se. Přesto na palandách v podpalubí nikdo nespal. Jejich poslední společná letní noc byla horká, odporná a noc byla dlouhá, ale neklidná, protože museli vyplout brzy ráno. Tak já bych řekla, že tohle bude první. Tohle bude druhá. Tohle bude třetí. Tohle bude čtvrtá a tohle bude pátá. Nikdo neklepal? Ne, nespal. Nikdo neklepal? Ne, nespal. Že jsem říkala neklepal? Je tam napsané neklepal. Že jsou tam čmely, to říkám určitě medvědí šifra. Jo, jako že to máš opravit, jo. Ještě, že to je přeložené, rád v angličtině, tak budu ztracený. Teď ještě hledáš dopis nebo východ? Východ. Já bych řekla, že to musíme seřadit podle těch symbolů a jít podle symbolů. Takže já bych řekla, že první bude tohle. Takže ten kosoštverec, pak bude euro, takže kosoštverec, euro. A oko. Něco, nějaká ta, nevím, diamant a dvojka. Takže kosoštverec, euro. Takže pojďme najít kosoštverec. Je tady někde kosoštverec. Tak musíme najít někde, kde je jako první kosoštverec. Tady je euro. Musíme tam jít jako první. Tady je oko. A to není on, nebo je? Počkat. Ne, to je takový jiný. To není tenhle. Bych tak jako potřeboval nazvat. Jo, toto je ono. Tak počkat. Tohle bude první. Takže, jak jsem to říkala, první. Druhá je euro. Je tu někde euro. Druhý bude euro. Třetí. Já se radši podívám vždycky. A třetí jsem říkala, že bude tohle. Takový oko. A to tu není. Sakryš. Takže ještě jednou. Počkat, a teď když půjdeme takhle nahoru. Euro. Není to tu, že ne? Tady tenhle symbol. Já ho tady totiž... Tohle je on. Tak. Dobře, musíme jít nějak jako systematicky. OK, takže jak jinak to bude? Jejich poslední společná letní noc byla horká, odporná a noc byla dlouhá, ale neklidná, protože museli ráno vyplout. Tyto ostré noci na moři. Loď se vlní, je mokrá, houpe se, přesto na palandách v podpalubí nikdo neklepal. Tak to bude jinak. To bude jinak. Kdyby mohl psát tu báseň, jakože každý východ slunce a východ měsíce oceánu mi připomínal tebe, ty duální koule tančící na zimní obloze. Jeho hlavní výprava se blíží ke konci. Reginaldův nos ochutnal jaro, a které znovu přichází v mořských váncích. Ach, aby země byla zase skvělá.
Jo, počkat, jaro, léto. Aha, počkat, já jsem... Dobře. Letní noc. Tam je letní. Tam je jaro. Takže první by byl teda ten trojzubec, pak by byla dvojka. To bude naopak, no. Takže bude první tamto, pak bych... Tyto ostré noci. Ostré noci. Takže já bych dala triangl, ten trojzubec. Tohle bude 1, tohle bude 2, tohle bude 3, 4 a 5. Takže první půjdeme najít tohle, pak bych dala 2 a pak euro. Tak zkusme to, no. Už z toho mám gula, že taky. Hledáme ten triangl. Nikde tady není. Tady je, takže triangl. Sakra, co jsem to říkala další? Triangl, 2 a euro, jo. Triangl, 2. Aha, 2 tu není. Tak euro. A 2 tu taky není. Jsou tam 2 jara, rok od sebe. Myslíš, že to budou rok od sebe? Jakože by to byl až tak dlouhý příběh? Dobře, takže první začneme 2. Jaro vyskočilo, květy do široka zývaly, včely se rozletěly, věděla, že musí odplout na svou hlavní výpravu a snažila se, aby to zůstalo ležérný. Dobře. Takže dáme 2 jako první. Pak. Ahoj Sagittariusi, čau. 5, tak tam říš pak? Prostřední jaro je před výpravou. Takže to bude první. Ano, protože věděla, že musí na výpravu. Dobře. To je pravda. Takže dáme 2. Pak bych dala tohle dole, vlevo. Každý východ slunce. To prostě bylo takhle, ne? Jakože už je na výpravě a tak nějak jako vzpomíná. Pak bych dala, že tohle bude... Pak bych dala, že léto, tohle bude zima a tohle bude zase jaro. Takže jaro, takže bych dala 2, tady to přeškrklý oko, pak tady ten kosoštverec, pak zimu a pak zase jaro, ne? Prostřední jaro je před, jo. Duální koule na obloze, nebude to nějaký astronomický onen podzim, nebo tak něco. No, to je dost možný, no. Takže jako jaro, léto, podzim, zima, jaro. Jakože by to... Každý Dobrý večer, slečno. Seaulov. Jo, na zimní obloze, teď tam je zima. Je to tam napsaný, aha. Lenny, krásný dobrý večer, děkuji moc za 37 měsíců. Děkuju a vítej. Teď to tam je napsaný, takže jaro, vyskočilo květy, takže tohle je první, 100%. Druhý bude teda v tom případě jaro, léto, takže bych dala léto. Sláva, všimla si. Tak tohle bude asi podzim, zima a jaro. Takže bude 2, kosoštverec, euro, oko a zase tady ten triangl. Takže 2, kosoštverec. Takže 2 kosoštverec, jo. Tak počkejte. Musíme najít někde, kde to začne. Tak, 2. A tady kosoštverec není. Takže 2. Tady taky sakra kosoštverec není. Tak to zkus projít. Zkusím. Jenom najdeme správný, tak. Takže tady je 2 a kosoštverec je tam, kam jsme vešli, jo. Takže kosoštverec, to jsme si moc nepomohli. Sakryš. 2, kosoštverec, euro a oko. No a to tady není. Takže 2, ale kosoštverec tady není.
Musíme najít nějakou jiný začátek. Nějaký lepší. Takže 2. No, tady to taky není, tak počkejte. Musíme najít nějakou lepší kombinaci, ale my chodíme furt dokola. Tak, 2. Tady kosočtverec nebude. Jak víme, že to začíná jarem? Protože je tam začátek výpravy. Protože tady říká, věděla, že musí odplout na svou hlavní výpravu a snažila se, aby to zůstalo ležérní. Takže bych řekla, že to jako uvádí to, že někam jako vyjíždí, protože ostatní věci jsou na vodě. Protože tohle je na vodě. Tady je taky vyplutí. Jakože by to začínalo... Ne, ale počkat. To je na vodě, dole to je taky, východ měsíce oceánu připomíná tebe, to je taky, nemáme to jít od konce. Hele no, tak nejhůř prohodíš jara, jo. Hele, tak já nevím, no, protože poslední je, že by museli velmi, když to budeme teda brát do důsledku, vy to nevidíte asi přeze mě. Jejich poslední společná letní noc byla horká, odporná. Noc byla dlouhá, ale neklidná, protože museli vyplout brzy ráno. Musí to začít jarem, abychom se dostali k druhému jaru. To je jako dobrá poznámka. Protože je tam 2x jaro. Ale to první jaro říká, že věděla, že musí odplout na svou hlavní výpravu a snažila se, aby to zůstalo ležérní. To znamená, že tam ještě není zmíněno, že vyplula. Proto je jaro, léto a v létě vyplouvá, pak je podzim, což jsou ty ostré noci na moři, pak je ta zima, kdy jako na něj vzpomíná a pak jsou tohle, jo, to dává smysl. Tady není napsané, že jako hnedka vyplouvá na jaře, ale bude vyplouvat až v létě. Ale jakože jaro je první, takže 2 a kosočtverec musíme najít. 2 a kosočtverec. A my jsme zase nějakým úplně jako špatným smyslu. Tak. Takže 2. Tady zase kosočtverec není. Ahoj, jízerky, krásný večer. Zajdeme tady v sobotu do zoo. Já mám na sobotu jiný plány. Krásný večer. Tak, zkusme tady teda teďka tuhle 2. Kosočtverec. Tak. No a 3. ale bylo euro, že jo? A už je to tady, už to jede, už se to roztáčí. Je to fajn, je to fajn, je to fajn. Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou. Infinitive, krásný dobrý večer, ahoj. A jedem znova hoj konduchypor. Krásný dobrý večer, děkuji moc za krásných 15 měsíců. Infinitive, čau. Jak se ti daří? Doufám, že skvěle a úžasně. Ahoj. Ahoj, ahoj. Tak, musíme najít nějaký správný začátek. Kuš, já už jsem zase někde úplně špatně. Krásný dobrý večer, ahoj. Tak, vlezeme do 2. Vlezeme ještě jednou do 2. Tady jsme zase špatně. Tak, 2. A já bych tak potřebovala jako nějaký dobrý začátek. No se to moc nemění. Tak. Takže 2. Tak ještě jednou 2. A tady nic není. Takže ještě jednou 2. Ne. Takhle vylezeme vždycky stejně, že jo? Dívejte. Ne, teď už ne. Tak. Já už jsem úplně ztracená. Tak 2. Kosočtverec. Teď musí být euro. A není. No vždycky na opačné straně, než my vlezem.
Zvěř by se šla podívat na zvěř? Počkat. Tak. Já jsem tady minula spoustu věcí a zoologické co chvíli tady v chatu. Třeba nikam nechodit. Čudo skvělej. A mříž oko euro 0 vidle. Co když je to obráceně? Vidle 0 euro oko mříž. Úžasné v práci stále a furt. Tak to je dobře. Já jsem pro když nás zve všechny, tak jdeme v sobotu, čete, do zoo, přece neodmítneme lístky zdarma. Cením to triko, děkuju, Varaune. Ukáž ještě jednou ty texty, jo. A kudy jsme přišli, byl jsem si dělat polívku, tak mi to uniklo. Netuším už, to se tak zamotalo, že už se s tady nedostaneme. Zvěř by se šla podívat na zvěř. Tak, hele. Tohle je, že se blíží ke konci, tohle musí být fakt jako poslední. Tohle bude 100 pro poslední. Já se vysmrkám. Ano, za mě taky jaro vyskočilo. Je určitě první. Pak bude následovat léto, protože tam vyplouvá. Pak bude podzim, což je euro. To přesně takhle jdu. Jakože 2, kosočtverec, euro a pak tady musí být to oko a pak zase tady ten trojzubec. Ano, protože je to jaro, léto, podzim, kdy prší, zima, tady je to řečeno, a zase jaro. Přesně tak, takže 1, 2, 3, 4 a 5. No, jenže my potřebujeme jít první do 2, pak potřebujeme jít do kosočtverce a to tady není. Nenavazuje to na to. A ono to nějak navazovat bude, jenom já tam musím vlézt teda správně. Tak, potřebujeme nějakou 2. To sedí, no, sedí. Ale teďka je otázka, jak to se řadit. Vlčka má rýmu a je jaro a vlčka nám taje. No, rýmu už mám normálně po druhý teďka během 2 týdnů. To na prd. A to vypadá, že jsme přesně tam, co byl Baťa s dřevákama. Chceš nám to trošku přiblížit? Radši ne. Je možný, že musíme jít jako pospátku. Teoreticky. Teoreticky to můžeme zkusit jít pospátku. Jakože bychom šli první do trojzubce, pak tady do toho oka, pak do eura. Takže trojzubec, oko, euro. Můžeme to zkusit tak. Hele, ale počkej, tady je 2. Tady ještě jednou 2. Tady někde bude kosočtverec. Není. Takže bychom šli trojzubec. Snad to není alergie. To mě taky napadlo a pak jsem si říkala, že jsem jako nikdy na nic alergická nebyla. Jestli se mi jako rozvinula nějaká alergie, tak mě z toho normálně... Já bych chodil, dokud to netrefíme. Ne, to nemůže být jen tak na random. To musí být systém. Sice vypadá, že ho neplním, ale... Tak, trojzubec. Euro. Jak jsem to říkala? Trojzubec. Ne, trojzubec, oko, euro. Trojzubec. A prd. Katastrofa by byla alergie na kočičí srst? No to by byla. To nemůžu mít jen tak z ničeho nic. Jen tak lusknutím prstu. Když jsem s kočkama pořád. To bych nevím. Prostě bych se ládovala silnýma práškama a nějak bych to jako přežila. Takže 2.
Kosoštverec. Ne. To je špatně. Takže 2, euro, kosoštverec, oko. Teď potřebujeme trojzubec a ten tu není. A ještě jsme tam to prohodili. Hej, to je špatný. Koukám na YouTube, děláme to správně, dotyčný YouTuber tam má jiné symboly a došel tam na první pokus, tak nevím. Jako věřím tomu, že to máme správně, ale nedaří se nám, ne teda, najít správně ty symboly. Jakože ten začátek. Potřebujeme prostě 2. Potřebujeme začít s nějakou hezkou 2. Nějaký hezký 2 by to chtělo. Tak, kde jsou? Tady je 2. 2. Teď musíme jít do kosoštverce, jenže ten je tady. A nemůžeme přece přijít tam, kde jsme přišli, ne? 2, kosoštverec a euro. Tady euro není, když jdeme zpátky. A? Cože? 2. A tady zase nebude ten kosoštverec. Kosoštverec. A zase tu není euro. 2. 2. Kosoštverec. Euro. Pozor. Pozor. Teď to nesmíme splést. Co je další? Takže 2, kosoštverec, euro. Teďka potřebujeme oko a trojzubec. Je tu oko. To ale není ani jedno z těch ok. To je na petlíka. Potřebujeme tady takovýhle přeškrklý oko a to tam není. Když se vrátíš si ve stejné místnosti, oni se prostě střídají. Ale řekla bych, že to tam nějak tak je, no. Přesně takový pocit mám. Toto je to oko. Tak a teď potřebujeme trojzubec. My potřebujeme euro, takže my potřebujeme tady má. No a teď jsme vyšli z eura. Trojzubec cestoval do Humpolce, no. Tak. Já myslím, že je to game over. Ne. Musíme najít jenom asi tu správnou začáteční místnost. Protože to je jasný, že to pak musí jít jako správně. Tam někdo tak krásně huláká, jo. Takže 2. 2. Kosoštverec. No a zase tady není euro. Ahoj Petre, krásný dobrý večer. Vítej, vítej, vítej. Tak, musíme si prostě nechat vygenerovat. Tak, 2. A teď si myslím, že jdeme špatně, protože tady zase nebude ten kosoštverec. Dobrá úvaha, no. Lidi v chatu přejem krásný zelený čtvrtkový večer. I tobě, i tobě. Je to bída, nejsou eura. Ale tady máme 2, kosoštverec, euro, jo. Tady máme všechny 3 vstupy. Když vejdeme sem, tak tady nám to nenavazuje. Vejdeme sem, vejdeme do eura. Teď potřebujeme to oko. A teď potřebujeme trojzubec. A ten tady není. 2. No a tady je ten trojzubec, který potřebujeme.
Tak tě zkusím navést, běž do místnosti, kde je euro nahoře a pyramida vpravo. Hele, počkej. Zas úplně ne po ručičce. Jestli jsi to viděl v nějakém návodu, tak já na to chci přijít. Sice to teďka vypadá, že tady zmateně běhám. Ale chci na to přijít. Nějak jako logicky. Tak. Třeba jít do 2. A ten kosočtverec tady nebude. A první jaro vyskočilo 2 poslední letní noc, 3 ostré, ano, přesně tak Sintarandireto. Poslední je ten vlevo nahoře, jo. Přesně takhle jo, ale já teďka hledám ty symboly. A ty neběháš zmateně? Vážně? To jen tak vypadá? Nemůžeš se ho dokreslit, když máš tak plný inventář? Ráda bych. Hele, ještě tomu chvilku dejme, jo. Pokud tady budu ještě takhle jako zběsile chvilku běhat. My víme, jak to jde po sobě, nebo myslím si, že to máme dost seřazený jako správně, ale hledáme ty správný symboly. Logicky na to jdeme, jen ta jeskyně nějak nespolupracuje, tak jestli to není bugnuté. Snad ne. Tak, 2. Ještě jednou. 2. Tak, a není tady zase ten kosočtverec, tak ještě jednou. Prostě musíme najít správně seřazený ty symboly. 2. A zase tu není. Že by Verča rozbila další hru, to není možný. Ne. Jenom prostě musíme najít správnou jeskyni. Takže 2 je nahoře. Kosočtverec je nahoře. Teď potřebujeme euro. Eurem jsme přišli. Euro. To je zase velký špatný. Tak, potřebujeme to nějak dobře seřazený. Tak, euro. Pomůže nám to. Tak, 2. Tohle nám taky nepomůže. Takže 2. Dobře. Kosočtverec, euro. Přeškrklý oko. A počkat. Přeškrklý oko. A teď bychom měli mít tohle. Počkat. Nebylo to poslední náhodou? Teď jsme šli... Co? Nešlo to po pořádku, protože teď jsme ty symboly relativně měli. Teď jsme ty symboly měli, ne? Ne, tady jsme asi... Protože tohle je 3. A tady je 4. Tady je euro a ta věc. Ten kosočtverec. Takže 2. Ještě jednou 2. Tady už jsme takhle jednou byli. 2. Prostě musíme najít tu správnou místnost. Tak, 2 je nahoře. Jo, kosočtverec je tady. No a teď potřebujeme euro. Ale to je až obmístnost. Tak, jak to psal ten Martin? Ať chytnem teda tu první. Kde je euro nahoře a pyramida vpravo? Pyramida? Že hledáme místnost, kde je euro nahoře. Nevím, jestli jdu dobře. Nevím, jestli se někdy něco takového objeví. Euro. Možná jsou ty symboly... Jo, určitě jsou, protože jestli Martin psal, že se díval a... Tak, tohle by mohlo být ono. No, ale to nejsou moje počáteční symboly, takže... Hele, přečti si X, Y, Z, Z, Y. X, Y, Z, Z, Y. Wow, neat. It's magic. Dobrý.
to je good. To je good, protože nás to takhle dostalo ven. OK. OK. Takže teď to můžeme zkusit jakoby od začátku. Takže teď víme, že 2 je nahoře. Teď potřebujeme do kosoštverce. Teď potřebujeme do eura. No jasně, protože my už jsme byli tak zamotaní, že už jsme to nedali. Teď potřebujeme oko a teď budou vidle. Děkuji. Děkuji. Děkuji, my jsme se prostě museli dostat ven. Super. A to bylo co? Cheat? Ne. The pit of agony lies ahead. Jama agonie je před námi. Skoč do vody, podívej se do vody. Okay. Here goes. Pořádný nádech a hop. Že mu to světlo ještě svítí. The lamp is going out. I should have seen that coming. Water, fire. Nemáme nic, čím bychom si mohli svítit. It's dark in here. Jako tohle docela svítí, ale nic. Pomoc, rychle. Nemáme to čím rozsvítit. To není dobrý. SOS. SOS. Tohle svítí, ne? XYZZY. Tím se dostaneme zase ven. Při nejhorším. That was a close one. I'll have to remember that fire doesn't burn underwater. Tak. Slizohlávka, že by svítila. Ona je slizká. Ona nemá ty světýlka na té hlavě, nebo myslíte, že to je taková ta s tou lucerničkou? Nevypadá, že by na ní něco svítilo. Ale můžeme to vyzkoušet. Ale musíme si zase někde rozsvítit, zažehnout oheň. There's no such thing as a man-eating mushroom, right? A můžeme to udělat de facto jakýmkoliv ohněm. Ale já si myslím, že možná potřebujeme jako jiný ryby, ne? Hele, pojďme odplout teďka. Víme, jak to udělat, což je super. A já bych teďka se vrátila na Millie Island. A pojďme do té rybárny se podívat, jestli tam není ještě něco jiného. Protože mně se nezdá, že by tahle ryba měla svítit. Hello. Já bych si potřebovala vzít ryby jiný. Já bych si teďka potřebovala vzít... Can I trade in my fish for some other ones? Always happy to take a trade in. Today we've got hagfish, toadfish, slimehead, bloater and lumpsucker. What nemají svítící rybu. Já bych teďka potřebovala vzít ústřice. Toadfish. Tu hlubinou. No ona totiž tahle vypadá jak ta hlubina, ale to asi nebude ona, protože jí tam chybí to světýlko. Je to sliznatka. Nevím, možná je to ona. Možná to potom můžeme zkusit, ale teďka potřebujeme ty ústřice a půjdeme za tou královnou a zkusíme tu challenge s tou královnou. Jako vypadá podobně, ale nevím, jestli je to ona. Jo, a počkejte, potřebujeme to... Potřebujeme tu knihu. It's only slightly singed. Are you done with the cookbook? I'd like it back. No, you can't take it! With my bar gone and no hope to repair it, this is all I have left. A ta Karla mi určitě nepůjčí žádnou jinou knížku, že? Ona říká zase jako vrátit za půjčenou, že jo? To je jediný, co mě napadá, jako co se týká těch knížek. Předběhneme tady tuhle dlouhou řadu. A zkusme se jí zeptat, jestli nám... Jestli nám nepůjčí nějakou jinou. Bojové strategie, půjď si na konci prkna. Nekonečný příběh. Tuhle. Jo, dobře. Je to tak, jak jsem si myslela, takže nám další knížku nepůjčí. Ta fronta je tam furt stejná, jo. Dala ti složenku, nebo co to bylo? Zkus mu to dát. Tomu kuchaři, že? Vidíš, tam jsem mohla dát... No a já jsem mohla nechat tu složenku napsat na něco jiného, protože já mám tu složenku na opravu mý lodi a já jsem mu ji mohla dát, nebo mohla jsem to napsat na opravu něčeho jiného. Čekat, kde je? Tady je ta směnka.
What would you say if I told you the governor authorized funds to overhaul the keel of my ship? I'm not sure why my hard-earned taxes should go to fixing your keel. OK, tak pojďme tam ještě jednou. Jestli nám nedá směnku na to. Na opravu třeba restaurace nebo něčeho. Tam to něco takového bylo. Zkusme jí vyptat ještě jednou. Karla bez tak nebude mít svůj den a bude zase dělat drahoty. Can I get any more disaster relief IOUs? It's one to a customer. If you want, I can revise the IOU I gave you to apply to a different project. Ano. But that's as far as I can go. Chceme. Yes, ano, prosím. Okay, what do you want to do? Chci obnovit místní podniky, zábavní park, potřebuji opravit loděnice, Dolní ulice je obrovská nebezpečná, tak tohle. I want to rebuild local businesses. I'm sure you'll have public support on that one. Super. Místní podniky, což bude ta restaurace. A když mu dáme tu sněnku, tak by nám mohl dát tu knihu. A pak můžeme vzít tu nekonečnou knihu, která se bude hodit pro toho borce, co tam visí za tu hlavu. A škoda, že to nejde nějak zkrátit, že tohle musím celý takhle jako klikat. Naštěstí běhá docela rychle. Ahoj, Hapikakusy, krásný dobrý večer. Tak ale s tou složenkou to byl dobrý nápad. What would you say if I told you the governor authorized funds for the rebuilding of the scum bar at an unspecified future date? She did? That's fantastic. I'll have a sunken area that catches grog spills for recycling and a medical triage room. Excuse me, lots to plan. Super, berem knihu. Okay, if I take this cookbook back now? Sure, of course. Yes. Dobrý, takže musíme jít zpátky ke Karle. Musíme tu knihu vyměnit za ty nekonečný příběhy. Protože on říkal, že by chtěl nekončící knihu, což když už to má v názvu nekonečný, tak by to mohlo být vončo, co by se mu mohlo líbit. Juhu, děkuji. O cestě, která nekončí. A když mám tu knížku zpátky, tak my to musíme jako takhle vrátit. Tak, Karlo. Děkuji. It looks like you tried to cook the book instead of the recipe. Oh well, I should be thankful I'm getting it back at all. Next time you can just put it in the bookshelf yourself. Aha, dobře. Tak Can I borrow this book? Fine. Thanks. I won't let you down. I'll definitely return this. A nekonečný se ve skutečnosti jmenoval konečný. Hustý. To je dobrý. Výborně, takže pojďme teď plnit další věci. Tady ten je nadšenej, někam zmizel, je čas vyplout. A my teda zkusíme jít na tu Lečakovu loď. I'll make this quick. I don't know when LeChuck's coming back. Yep. Dáme Bobovi tady tuhle knížku. Hey Bob, would you like to read this book? It's about a voyage that never ends. Sounds interesting. And long. Here's your joke book back. Výborně. Super, takže teď máme knihu vtipů. Máme ústřice, to znamená, že máme 2 věci, ale nemáme ještě možnost, nebo... Hele, a co je tady ta unášená loď? Ahoy! Ahoy! Ahoj, hej, oni mají tu plachtu. Permission to come aboard. Afraid we can't let you do that. Permission to come aboard, sir. This isn't a protocol issue. Although we do enjoy a good protocol. Are you going to let me talk? Apparently, that's what you enjoy doing. There's been a deadly scurvy outbreak on the ship. We're under strict quarantine, so we don't infect others with this deadly pathogen. A nemyslím si, že kurděje jsou nakažlivé. Kde jste vzali tu skvělou vlajku se všemi dírami? I don't think scurvy is contagious. No takhle. Pokládej si krásnou dobrou noc. It's a scientific fact. No, don't try to snow us with your science quackery. If scurvy wasn't contagious, then only one person would have it. Duh.
Where'd you get that cool flag with all the holes? It looks familiar. We found it floating in the ocean. It's one of Bella Fisher's flags. She probably lost it when her ship went down. A víte kde? We're afraid to take it down and offend the scurvy gods. There is no such thing as the scurvy gods. Well, then why is there scurvy? Answer me that. Jinak krásný dobrý večer, Starobo, ahoj, když už jsme na duchařské lodi. Nemají tam něco magického, co bude hořet pod vodou, to je dobrý point. A poklady si krásnou dobrou noc, tak a doufám, že jsem nic tady nevynechala. Tak. Hezký. Starobo, čau. You should try limes. They help prevent scurvy. Ne, já jsem měla dát ten plakát. Is that more of your science mumbo jumbo? You need to leave before you catch scurvy. Dáme jim tenhle. Have a look at this flyer on limes. Ascorbic acid deficiency, collagen synthesis, mucous membranes. Hey, that is a bunch of science nonsense. We won't have any of that around here. It's all a trick to track our plunder. As if you have any plunder. Can I have your flag? Did you not hear me? Scurvy, on board, quarantine. Well, you could just toss it down to me. Best not to risk it. It's probably crawling with scurvy, trust me. Oni ani neví, co to ty kurti jsou, co? No dobře, tak čus. Scurvy bite you. Scurvy bites? I knew this was bad. Nehodíme jim ty lemetky. You should try limes. They help prevent scurvy. Where did you hear that? Jakože kdybychom je po nich hodili, třeba si je tam nechají a zkusí je. To je bude muset dát do něčeho, nějakého jídla a propašovat jim tam. Don't let the scurvy bite you. Vypadá, no. Vypadá. Nemůže, trošičku, jo. Tak dobře, no. Tak jedem pryč. Well, it's nice to get a warning. Jako jdu odplout, takhle. Tak. V tom případě bych teďka jela na Bermudy. A jdeme tady do radnice. A jdeme svolat jídlo. Soutěž srdečnosti. Jdeme se cpát ústřicemi. To jsou ústřice, jo. To mají jinak přeložený asi. In the defender's chair, the cast iron stomach of Otina the Ninth, reigning Queen of Bermuda and undisputed heartiness champion. A na druhé straně stojí vyzývatel. Challenger's chair, all the way from the Southern Caribbean, still in possession of nearly all of his original teeth, the newcomer, Guybrush Threepwood. If you would each now select your first fish and place it on the plate in front of you. Please take a fish and put it on your plate. This looks like a good one, relatively speaking. And now, let the eating commence! Už jsem čekala, že si ji šoupne celou do té pusy. On si bere vidličku a jako spořádaně to jí. Ona jí... No, tak přesně to, co jsem si myslela, se stalo. Tastes like grief. Ladies and gentlemen, the winner and still champion, Queen Otina. Dobře, budeme to muset sníst nějak jako lehčej. Což znamená, že nevím, no. To budeme muset nějak vymyslet a můžeme udělat aspoň serióznost. Počkat, máme ty vtipy, že? It's Flambe's Underworld Jokebook. All jokes about demons and otherworldly stuff. Tak použijeme knihu vtipů. Varone, krásnou dobrou noc a ahoj. A už jsem myslela, že řekneš Brno. If you will all come to order, the contest will begin. The first contestant to laugh is the loser. Did you hear the one about the pirate who gave his parrot a duck? Polly wanted a quacker.
Is that the best you've got? Proč mají démoni na hlavách rohy? Jak se nazývá démon, který neustále hoří? Co řekl démon, když šlápl na vidle? What did the demon say when he stepped on a pitchfork? Ow! První zkoušku máme. Oops. I've never heard that one before. Ladies and gentlemen, the winner is Guybrush Threepwood. Why did you get that book? I'm confiscating this. Jak zabavuju? Ahoj Toníčku, čauky, je čerstvá? Není čerstvá. One contest down, 2 to go. Dobře, takže 2 zbývají. Jak uděláme to, aby snědl tu rybu? Hele, máme ten démonský pepř. Nemůžeme to nějak jako narafičit a dát jí to jako extra pálivý. To můžem. Mezi tím, pozor, něco se děje. Mezi... You found it like this? It was over 200 years old. Oh no. It's the only one on the island. Oh no. Irreplaceable natural resource. What are we supposed to do with it now? Make 2 things? How many people besides yourself even know the location of this? Jenom my. Not many at all. I did tell someone about it just recently, but... But what? Who was it? Well, odd coincidence. Ajaj. To bylo v spodku k pokupukání. Ano, že jo, takový vtip si nečekal. It's filled with toadfish. Hele, já bych tam nasypala ten pepř na tu její rybu, nebo to chili, nebo co to je. You will all bow. You are attempting to sabotage the fish with an unknown ingredient. The contest is over. Tak to musíme udělat předem. Tak to možná musíme udělat předem. That ought to give it some zip. Dobře, tak to vyzkoušíme. A ona třeba nemá ráda pálivý a prostě to nesní. A my to sníme. Nebo sníme větší část. Protože ona si vytáhla takovou velkou, my si vytáhneme menší. It's filled with toadfish and demon pepper. And now, this may be a bit spicy. Jo, ona nemá ráda pálivý. Výborně. Aha, my taky ne. Well, it seems that both contestants are having some trouble. I declare this contest a draw. Contestants may now seek medical attention if they so desire. Takže jako postup byl dobrý, ale musíme to vymyslet trošku jinak, že my si vezmeme jako neopepřenou. Když tam dáme ty ryby, zůstanou na nějaké ještě v tom, nám ještě zůstanou, prohlédni si ústřice, tak počkat, když to uděláme takhle, my si možná budeme moct vytáhnout jako neopepřenou. To bych chtěl nějaký led nebo něco. Tak ještě jednou, Že nebo to něčím neutralizovat. Já si myslím, že my si můžeme vytáhnout, hele, my si můžeme vytáhnout s tadyma. Yes. Super. Že ona to nebude moc sníst a my to sníme. Máme druhou soutěž hotovou a ještě musíme něco udělat s tou algebrou. My prostě sníme větší kousek než ona a vyhráme. Je to asi nechutný. That's more than she ate, right? I can stop now. Yes, you can stop if you like. Ladies and gentlemen, your new champion of hardiness with 2 bites to the queen swan is Mr. Threepwood. Výborně. Je mu pěkně špatně z toho, ale dal to. Super.
Takže máme 2 zkoušky a chybí nám poslední. A tu bude muset nějak vymyslet. Bude muset něco vyřešit, co se týká té algebry. Pocit beznaděje ohledně algebry. Jak by to mohlo udělat? Mohl by to... Co by s tím mohl udělat? Mohl by si to nějak obsat? Jakože by si nachystal nějaký taháček? Je divný, že jako je tady průvan. Co to znamená, že tam je průvan? Gbelík. Prázdný gbelík. No, co tam můžeme udělat? Co ten účetní? Že by nám nějakým stylem pomohl účetní. Hodit dřevo a zapálit, no nevím. Ale my to můžeme zapálit i od tohle. Yes. Můžeme kdekoliv, kde je oheň, můžeme zapálit tu lampu. Okay, it's lit. Můžeme jít zatím tím. Hold it! Are you sure you weren't followed? We're safe. No one is ever 100% safe. He's locked away for a long time. My potřebujeme nějak Čím se odstraňuje res? Paperwork, huh? I'm afraid so. Oh, keep it Čím se odstraňuje res? Kartáčem. It's an old wooden toothbrush with badly frayed A nějakou bristles that I pastou, found at ne? Stan's shipyard. Nebo kyselý? Mohl by i kyselá? You can smell the ascorbic acid. Kyselá věc, odstranit to, odstranit. Stop it! I'm right here. Aha. Oh dear. Tak, jak ho uklidníme? Co mu dáme? Co po nás chtěl? Where did you say they were keeping Stan again? Počkat, kde říkali, že ho drží? Ledový lom na... Aha, takhle jsme to neprošli. Bo chtěla jenom jako umlčet. Tak pojďme ještě zpátky na Bermudy. A pojďme do toho dolu. Do ledového dolu, no jo. Nebo lomu. Tak, tady je nějaký vrátnej. Hi. Any chance I could get inside the quarry? Not many try to get in here, just out. What's the purpose of your visit? I'm an ice retailer, investigating supply possibilities. You'd have to take that up with the head office, which is not inside the quarry. The only people allowed inside are the prisoners. And also, I suppose, people visiting the prisoners, but no one ever does that. Lidi navštěvující vězně, tak já chci, hele, on tady má, co to je? Nothing. Nic. Dobře. I'd like to visit a prisoner, please. We do have a visitation policy, but it's quite strict. Who are you here to see? Na Stana. Stan. We do have a Stan. I'm a little surprised he'd have a visitor. Can you prove you know him? I can describe him. Loud jacket. Never stops moving his arms. Or his lips. That does sound like him. But I'm supposed to see some actual physical evidence. Just bring me something that shows you two have ever been in a room together. That way, I can tell my boss that I did my job. Máme něco? Ale jiná poznámka, dal nám něco on? That's prisoner Stan. Anyone could get a picture of him. It doesn't prove anything. Počkat, my potřebujeme náš obrázek a dát to takhle do kombinace, že jo? My potřebujeme tam dát náš obrázek. A kde jsme viděli ten náš obrázek? U toho ptáka. Takže my potřebujeme vyhnat toho ptáka z toho hnízda na tom ostrově u té Elaine a vzít si tam ten náš obrázek a dát to dohromady. Jakože to dokazuje to, že to jsme my. Dobře, a co dáme ptákovi, co dáme Rackovi? Nějakou rybu, ne? Jako my jsme mu zkoušeli dávat tu rybu. Tichučko. I don't want to lose my hand.
Potřebujeme dát nějakou tuhou rybu, aby jí žvíkal dlouho. Nemůžeme mu dát takový to, co ho škrtí. Že bych mu chtěla něco udělat, ale bude to polikat dlouho. Okořeněnou rybu. Počkej. No. Když už jsme to jednou udělali, jako že by to šlo víckrát. Jo, dobrý nápad. Dobrý nápad. Chudáček. Jde se napít vody určitě, že jo? Záchraň. Super. Chudák, ale dobrý postřeh, dobrý nápad. A teď pojede jak frecka. Chudáček. Tak dobře, tak pojďme znovu na Bermudy. Pojďme do ledového lomu. Já myslel, že ho klepne, naštěstí odletěl. Jako. Hele, přežil to, jo. Tak a dáme to dohromady. Jakože mu jdeme líbat ruku, jakože jsme jeho dobrý přítel. Tak, vezmeme obrázek a dáme to jemu. What do you think of this picture of me and my extremely dear friend Stan together? We had it painted at our local Muskrat Club meeting. You look real close. All right, you can go in and see him, but no escapes. I wouldn't dream of it. You don't want to be right there when I open the gate. Go stand next to his stump. Je to určitě spadne a zabije nás, to že jo. A spadne to až k nám, protože je tam ten výřez. Wow. All clear. Hustý. All clear, tak jo. Tak jsme v ledovém domu dolů a hledáme Stena. You know where Stan is? Keep on walking. You'll find him. Looks like they have room for one more prisoner. It looks like a secret escape tunnel. Tady je Stan. Hey, Stan. Hi there, son. Nice to see you. What are you in for? Nothing. I came to see you. Always a good idea, son. When you need something, come see Stan. And you've picked a good time because I have seen the future. I want you to consider these two words. Ice. Sculpture. Separately, they're exciting. Čekal bych, že má nějakou jako poruchu pozornosti, když se tak hejbe. Together, they could be life-changing. The chill of the Arctic combined with the blaze of the avant-garde. Nature tamed by man, bent to his will with chisel. And I don't think so. Don't wait too long. They're selling like hotcakes. Did you know there's an escape tunnel over there? Oh no, son, I can't escape. Wouldn't be wise. I'm only in for a month after all. Got a copy of the judge's order right here. Jenom na měsíc? Soudní příkaz 673. obvodní soud Bermuda, předsedající soudce Plank. Tímto se nařizuje, aby obžalovaný Smillen Standman byl poslán k těžké práci v ledovém lomu na období 1 měsíc. Okay? Yeah, I sure did get off light. Lucky for me they never caught on to my pyramid scheme or I'd probably be doing 10 years. Moc energetiáku, jo. Je skvělý, že se nehybou ty pruhy. Jo. On to má udělaný, takže jako pozadí je za ním neprůhlednej. To už jsme řešili na té košili, no. A nebo století páry. Jo. Jestli to přežil zdaně... Ne, určitě doletěl. Tell me more about that až pyramid do... scheme you mentioned. Honestly, I don't know why the law makes such a big deal about it. It's just creative money management. Easy if you know what to do with the figures. I've got this accountant, Ned Filigree. He's a genius with that stuff. If they ever saw his records, well, let's just say the first thing I'm doing when I get out is go burn all that paperwork. What was the name of your accountant again? Ned Filigree. He's good, and he works cheap. Be careful, though. He's got a hang-up about meticulous record-keeping that can be problematic if anyone looks too close. Are you sure you don't want me to break you out? Like I said, I'll be out in a month anyway. I can handle the shackles until then. Jako měsíc je v pohodě, I think I'll poke around a little. Ale my asi nemáme měsíc.
Tak co kdybychom šli za tím soudcem a zkusili ho nějak jako přemluvit? Toasty. Pozbudíme vězně. You're doing a great job. Love what you're doing there. Keep up the good work. Keep up the good work. Je tady ještě něco, co můžeme udělat? Jenom povzbuzovat vězně. Ale tak co, kdybychom to zkusili a opravdu šli za tím. A tím soudcem. Mortíku. Sales and marketing people like Stan are a blight on society, to be sure. Někdo na marketing, to jsme vlastně slyšeli. slyšeli. The case lacked evidence. If there had been any legally binding evidence, I would have given him 10 years with no chance for parole. Well, he once sold me a leaky ship. Does that count? The court rules not admissible, given the statute of limitations is up. Court is adjourned. Počkat, to bychom na něj mohli vyzkoušet. A tady to někde bylo, ne? Ten leták. Počkat, kde to bylo? S tím marketingem. Dobře, tak příkaz toho soudce můžeme nějakým způsobem upravit, ale asi ne takhle. Ještě jednou, můžeme to vyzkoušet. A my potřebujeme kratší, ne? Kratší dobu. A nebo nebo delší, aby on chtěl utéct. Takže potřebujeme na něj nějaký důkaz. To by mohlo být u toho... že jo, u toho účetního by na něj mohl být nějaký důkaz. Aby mu dal teda delší dobu. Hold it! Are you sure you weren't followed? We're safe. No one is ever 100% safe. You wouldn't happen to have any business records pertaining to one Stan S. Stanman, would you? What? Who told you that? I can't confirm that. I will neither confirm nor deny possession of any incriminating... I mean, it doesn't matter anyway. Stan is serving a lengthy sentence. There's no need for any more evidence against him. Simply no need. So you confirmed that you deny possession of Stan's records? What? Yes. I mean, no. I confirm nothing. What difference does it make? Stan is already serving a lengthy sentence. There's no need for any more evidence against him. Do you deny that you have ever possessed confirmation of Stan's records? Any denial of confirmation is not to be taken as confirmation of denial. Not that I have done either one. Je pravda, že popíráš potvrzení odmítnutí nepotvrzených stanových obchodních záznamů. Totálně zmaten. Now you're just trying to confuse me. Are you sure you don't have any of Stan's business records? As I said before, Stan is already serving a lengthy sentence. There's no need for any more evidence against him. Asi jo. Si mu ukážeme to, že je tam jenom na měsíc. Žádnej dlouhý trest. Ne, odcházej, počkej. Easy, Ned. He's not coming. Je tam jenom na měsíc. Might be interested in this judicial order in the case against Stan S. Stanman. What's this? Only a month? Oh no. Už nám to dá. Take these records. Get them to the courthouse on Bermuda. They'll know what to do with them. It's very damaging stuff. Stan will get 10 years at a minimum. I'd take care of it myself, but I've got to pack for witness protection. Oh, goodness! Can I have the picture? Not now, Can I have the picture? Not now, I'm packing. Tak vezme si tohle. Nemůžeme, jo? Škoda. Can I help you pack? I can handle it. Just take that evidence to the court. No dobře. Takže jdeme zpátky na Bermudy a odklepneme mu 10 let. Ještě nevím, jestli bychom za ním neměli jít s tím marketingovým tím. Ne, bychom přece měli... Pustí nás tam zase, pustí. All clear. Mortíčku. Hey, Stan. Hele, počkat, co to bylo? To byl ten její leták, ne? Elaine and I could use some marketing advice. The Marley Foundation is trying to combat scurvy by distributing limes, but no one's willing to take them. I feel your pain, son.
I had a similar problem selling life preservers in the farming community. Sometimes people don't know what they want even when they want it. You got any promotional materials? Elaine made this pamphlet. Děkuji moc, Tamriel, děkuji moc. A objednal jsi ten novej, ten ostružinový, na vyzkoušení. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak, tady tohle máme. A co s tím teďka můžeme udělat? Limetky a ty. Můžu tady, já tady nevidím, že bych na něco mohla kliknout. Aha, to jsme jenom I see the problem. It's wrong from top to bottom. You couldn't sell water to fish with this blather. It's a little dry. Well, it's got facts in it. Worse than that, scientific facts. I'll need to meet with her to iron this out. Can't you just tell me what to do and I'll tell her? No, that won't do. Things get lost in translation. A whinny isn't a whinny if it doesn't come out of a horse's mouth. No shade on you, son, but you're not a pro. You wouldn't be able to convey the nuance that's needed here. She and I have got to have a meeting of the minds, and minds have got to meet face to face. I'll let her know. Yeah. I think I'll poke around a little. You enjoy yourself, son. Takže my musíme jít pro Elaine a dovést jí sem. Proto můžeme vyměnit tu její fotku s ním, aby ji tam pustil. Nevím, jestli mu dát ten vyšší trest. Možná bych to ještě neudělala. A zkusila bych jít pro Elaine. A přemluvíme jí, že ji tam potřebujeme. Náhodou děcka se se mnou podělili, dostal jsem jeden čokoládový peníz. Jo, počkej. Ano, a rovnou k tomu i shaker, bude to moje první zkušenost, tak už se těším. Ať si ho vezmu s sebou i do práce. To jsem zvědavá. Doufám, že ti to bude chutnat. Že to bude pomáhat. Spíš mu musíš prodloužit ten trest, aby utekl a pak za ní půjde. I made my own, but then I left it on LeChuck's ship. It was awesome. I used a sponge for the top part. No problem. I don't actually need one. I was just curious. Could you come to the ice quarry on Bermuda?
Tak já nevím. I think I'll poke around a little. You enjoy yourself, son. Budeme ho muset někde najít. Nejsem jistá, kde můžeme sehnat toho účetního, když zmizel z toho ostrova. Jak to teda udělat? Bychom měli přísahu. Se úplně komplikuje, to se úplně zamotává. Kde by tak mohlo být? Myslíte, že nešel zpátky na Millie Island? Že by tady někde byl? Property foreclosed by order of Matt. Wally? What happened here? Wally's shop has been ransacked. Wally, can you hear me? Are you okay? I guess he's not here. And he's probably not okay. Tady se něco stalo. This is all that's left of Wally's standard size. Who could have done this? No, kdo tady asi byl, že jo? Chuck, obviously. These maps were Wally's life's work. Well, they left behind the solid gold compass rose. This was no standard plundering. Ahoj Madexi, krásný večer, ahoj. Z těch aktivit, co jsem měl připravené, byla i aktivita s neviditelným písmem, prostě klasika, citronová šťáva a svíčka. Jen ať už jsme to zkoušeli zprava, se ne objevit. Buď byl i ten citron, buď už i ten citron není co kdysi býval, nebo jsem podcenil a chlad okolí a malý výkon svíčky. Wow, hustý, takže nezobrazilo se vám to? No aspoň, že u toho postupu, jak dědeček s babičkou tahli řepu třeba v Poldovi, vezmeš špejly, hajzl papír a kolíček na prádlo a otevřeš s tím trezor. Což by tě normálně nenapadlo, no. Hello? It's not like her to leave the place unlocked. Also, I smell brimstone and beard oil. LeChuck's been here, and that magical glow on the safe is new. I don't know what this glow means, but I bet it means LeChuck. Or Madison. Either way, I'd better find the keys soon. Jo, fakt je pryč. Ne, zprávu jsme akorát propálili, jo, takhle. Hi. Bright boy. How was your search? Mám zlatý klíč. I've got a golden key. Then we're equal now. You come back when you got more than me. Maybe we can talk about something. Dobře. See you around, Whitey. Most likely. Tak, můžeme zkusit vzít nějaký ty jiný ryby. Can I trade in my fish for some other ones? Always happy to take a trade in. Today we've got hagfish, toadfish, slimehead, bloater, and lumpsucker. What'll it be? Které z nich by mohly svítit? Co ty žlutý? To jsou ty hranáči? Lumpsucker. Aha, ne, nejsou. I'll put it on your tab. Thanks. Že by byly jakože fluoreskující. Tyhle mi připadají víc svítící než tam ty. Nevypadá, že by tu byly nějaké svítící. Nevypadá, no. Ale nevím. Musíme to nějak vyřešit. Neprošla jsem ještě úplně všechno. Tak, pojďme do temné jeskyně. A pamatujete si to, jak to bylo? Počkat, ještě tady nic nebylo, že? Nemusíme to procházet znova, tak to je GG. Tak. The pit of agony lies ahead. These suckers are certainly lumpy. Třeba nějaký očarovaný oheň, no. It looks really deep. Okay. Zkusme to. Here goes. Nejsem si úplně jistá, pane Gervante. The lamp is going out.
I should have seen that coming. Water. Jako co se bude hrát? How am I gonna get out of here? It's dark in here. X, Y, Z, Z, Y. No, nevím. Asi nemáme nic takového jako... Asi potřebujeme nějaký tajný oheň. Se jenom vysmrkám. Ahoj zbrblasy, krásný večer. Tak, no, jako můžu ti říct tak akorát do konce tohoto týdne, že bude vlastně zítra v sobotu, ale další týden ještě vůbec nevím. Asi jako v pondělí, jo, když je volno. A pak si nejsem úplně jistá. Četla jsi pochvalu od Madixe? Počkej, já jsem tady asi nějak Zdravila jsem ho, ale nevím, jestli jsem poděkovala za takovou milou pochvalu. Děkuji, Madixi, krásný večer. Jinak zbrbla si vítej. Takhle do konce týdne mi to stačí, OK. Jako říkám, nebo neříkám. Může se ještě něco náhodou stát, ale měla bych jako to... Měla bych to mít takhle. Just a dead end. Sounds a little creepy if you think about. Tady asi máme všechno. I'm not sure I want to know what happened here. I'll be fine as long as I don't lose my wits. It looks like another greedy. I'm not sure I want to know what happened. Dobře. Teď jsem ve slepý uličce. Nejsem si úplně jistá, co máme udělat. Zkusme ještě tu Lečakovu loď. Jestli nám to třeba Bob nemůže zapálit nějakým jako svým nekonečným plamenem. U Lečaka jsou jenom normální svíčky. A počkat, tady je nějaký hořák. Tady to hoří jenom normálně. Okay, it's lit. To by do ní chtělo jako něco přidat a nemůžeme tam dát to z těch slepic dole. To by tam mohlo jít, ne? Nevím, jestli to teďka půjde, protože to je zapálený, že? I wonder what it's made out of. Kdybys chtěla poradit? No, jako já jsem popravdě už docela unavená a vůbec mi to nemyslí. Teďka. Hele, potřebujeme toho účetního, potřebujeme od něj nějaký jako podpis, že to přísahá, jakože nějakou jako jeho tu svědectví, že to on jako s tím počítá. Jakože ho usvědčil, tak jsem chtěla říct. Vítej do rodiny. Ještě nahoře ten čert. Majo, děkuji moc za 26 měsíců. Děkuju. I'm sure he won't mind if I borrow some demon fire. Je to tu. Demon fire. Tak jo, máme to. To je přesně ono. OK. Takže pojďme tam teďka znovu na ten ostrov teroru. A teď teoreticky, když skočíme do té hloubky, tak už bychom si měli posvítit tím special plamenem. Děkuji, Majo, děkuji moc za 26 měsíců. Děkuju.
Děkuji velmi pěkně. Aha, to svítí jinak. A videa. It looks really deep. Okay, here goes. Nádech. A je to tu. Skvělý. Tak. Co tady je? Můžeme jít sem. Tam je ta svítící ryba. A ta jde po mně. Počkat, a můžeme jít někam? I don't think I'll get too close. Jo, aha. They probably taste delicious. Looking at these ribs is making me hungry. Oh. Hlavně nestrať tu lucernu. Jejda, tady nějaký starý pán. Lucky thing you landed on my bed. Herman. I think so. It's been a while. To je nějaký náš starý známý. I'm looking for a golden key. Sounds like something I might have read in a book once. Are you a fictional Vidím ho na character? posteli. Já ho vidím. I'm aware of. Have you been in this cave very long? Well, not in geologic terms. As a percentage of the total number of years of existence of the cave itself, it would be a small number. On a human scale, however, yes! It all depends on your perspective. Tady leží ten klíč s modrým diamantem. How does a person get out of this place? Typically, you don't. Are you freaked out by all the weird screaming in the caves? Oh, that's me. Just a little light entertainment and well-being work. Primal screaming is very therapeutic. Try it. Ah! Whew, you're right. Yeah, that feels good. Can I get you anything? Out would be nice. It's a golden key. Yes, vidíte ho už? No touching. Okay. That's a golden key. Maybe it's mine. You were hunting for the keys too. That's how you got stuck here. Is it? I suppose that would make sense. Voj, děkuju. Měj se krásně, dobrou noc ti přeju. Dobrou noc. Uzavřeme dohodu o klíči. Dáš mi klíče, já ti dostanu ven. A decade or so in a dark cave can do funny things to your memory. So, get me out of here, and then I'll let you have the key. Jak mám vědět, že ti můžu věřit? Když mi necháš klíč, dostanu tě ze skříně. Then I'll get you out of the cave. That sounds good. As long as it's escape first, key afterward. Že my ho budeme muset dostat z jeskyně a pak teprve nás pustí ven. How do I know I can trust you? I don't know. How do I know I can trust you? Já se nesmrkám. Hned jsem zpátky, pardon. It needs to be key first, then escape. It needs to be escape first, then key. Me having the key is for the greater good. For the greater good of you, certainly. Just give me the key already. No! No. It needs to be key Musím ho nějak first, zmást. then escape. It needs to be escape first, then key. It needs to be key first, then escape. It needs to be escape first, then key. Give me the key. Ježíš, s takovým dědulou bojuje. Mám ho. Ne. Whoops. I'm eager to see how you're gonna get us out of here now. To je v pytli. Wanna hear a quote?
So, Herman. Any ideas? I was hoping you'd have one. To nepadlo dobře ještě, že je tam ta ryba. And slid his eyes along it. Oh, my lovely privateer, lend me your most private ear. And so it continued saucily. XYZZY. A vzali jsme Hermana s sebou? Well, nevzali. That wasn't so hard. My jsme ho tam nechali. What happened to Mr. Toothrot? When? Did you get him out of the cave? How'd you do it? That's not part of this story. Oh, okay. To není součástí tohoto příběhu. There's no such thing as a man-eating mushroom, right? No jo. Smůla. Ale máme 2 klíče, teď nám ta babka dá 3. Pak nám bude chybět jenom 4., který má... Kdo má vlastně 4.? Threepwood, alive? How is that possible? Someone saw him talking to an old crone on Low Street. I confirmed it myself. I'm more concerned about the crone than Threepwood. Who is she? Just some old bag of bones. Don't worry about her. I took care of her. Excellent. She did have a key on her. A big, fancy gold one. Do you want it? No. We don't need the keys. We have a better way. Just put it where Threepwood won't get it. Like where? I don't care. Use your imagination. Yes, Captain. Now, I have another task for you. You'll need to pick up a few things from our ship on the way. Za to, že jsem tam nechala Hermana, Martina, to bylo podlý. Ale legenda praví, že stařík v té tmě žije dodnes a hledá svůj klíč a pomstu. Takže on jí říkal, že ho má dát tam, kde ho najde, nebo nenajde? Zkouším tak jako tu jejich loď. Já ho vidím ho! Ježkovi zraky. Ta slepice ho má v sobě. Unexpected, but welcome. Yikes. Konečně můžeme využít to krmivo. Yikes. Yikes. Tak I wonder what it's made out of. Uděláme zase jako pálivý jídlo pro slepice. A ten klíč se hýbe. Třeba ho dá ven, když jí dáme hodně jídla. Yikes. Excellent. Nemůžeme jí dát třeba něco lepšího? Říkám, jako jestli to nemůžeme něčím opepřit. Kuchnout nejde. I don't think so. I think that only works on live chickens. Kuchnout do ducha, no, zkusila jsem to. Ale a když odejdeme a vrátíme se zpátky. Třeba, yes! Protože když jsme se předtím vraceli, tak ona se tam ulevila, takže super. Máme 4. klíč. 3. klíč. So, the Swabby says, the mop or the bucket? There are so many other things I could be doing right now. Why is that spell taking so long? Relax.
Lila knows what she's doing. My mother always used to say, good pizza takes time. That's idiotic. Are you insulting me or me mama? Yes. Now this seems worthwhile. V adventurách občas fungují i nelogické věci. Trošičku, no, trošičku. Výborně. Takže máme další klíček. Teď potřebujeme ten klíček, který je potopený a potřebujeme něco udělat s tím... No, teď potřebujeme něco udělat s tím podpisem. Nemohl se třeba tady někde objevit ten účetní? Nebo si to nemohla rozmyslet? Hi. Hi. Are you sure you can't come talk to Stan at the ice quarry? Absolutely sure. He'll have to come here. Okay. How come the picture of us on your desk was torn in half? Yes. Sorry you saw that. There was an incident with a seagull. It flew away with you into the mangroves. I looked, but I couldn't find you. I see. Love you. You too. Ale možná by nekecala, protože když si to tak vezmem, to už nemůžeme upravit. Aha. Když půjdeme sem, najdeme tam něco, asi nenajdeme. That's where all the driftwood goes during driftwood mating season. Tady taky není. Kde by tak mohl být účetní? Je nějaký bance, ne? Nemá se nějak sfalšovat ta dokumentace, když byla nalezena ta jeho fotka. Practice is nice, but I'm busy these days. Governor stuff. Takže ona s náma dál mluvit nebude. No ale jak? To jsem si říkala, že bychom... No... Ale jak? Určitě se má nějak sfalšovat ten jeho podpis, no, ale nevím jak. To do toho nešlo, že jo? Hey, Guybrush! Hledáme někdo novej zavřenej. Possibly an improvement. Otis. What are we gonna do with you? I didn't do anything this time. I was framed. What did you do to get arrested this time? Nothing. I was just standing there minding my own business, applying for earthquake relief. Did you know you're only allowed to do that once? Aha. There is no justice. Takže kolikrát to sfalšoval? Tak zkusme ještě Otise. I'd like you to tell the museum curator about our jailbreak all those years ago. The one with the mugs of grog. He doesn't seem to have the story quite right. Of course, the truth is important. When I am free again, I will pay him a visit. Well, I don't see that happening anytime soon. Are you worried the rest of the building will cave in? Yes. You think you could spring me again? I doubt it. It looks like something happened to the serial number on this lock. Dobrou noc, Petere. Krásnou dobrou noc. Have your people call my people. Takže on říká, že to nepřečte. Most of this serial number has been rubbed off. Většina setřená.
krásnou It's been dobrou reduced to rubble. No já už asi taky půjdu spát. Já už tady normálně se mi klíží oči. Hi there. Hi there. These are nice. Thanks. Ale tady je taky ta rybářská návnada. It's not for sale. This is a locksmith shop. Perhaps you saw the sign outside? Dobře, tak jo, tak necháme to na asi zítra. Nevím, nebo já nevím, možná zítra dáme tu novou hru. Uvidíme, když tak to dohrajeme po příště. Už nám chybí tohle 4. rozehraná a pak nám chybí ještě 5, takže ještě jako ještě na chviličku hraní to bude. Možná se můžeme podívat, když tak k těm rybářům a koupit nějakou jinou rybu, která by se nám hodila. Hlavně pak potřebujeme tu nafukovací, ať vydržíme dlouho pod vodou. Dobře, to potřebujeme tu soutěž v grgání vyhrát. No to bude ještě zajímavý. Takže, jo, vypneme to. Tak, půjdeme do hlavní nabídky. Takže, pro teď končíme s Monkey Island. Return to Monkey Island.